Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po měsíci předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a přeju ti krásný dobrý večer. Tak krásný večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. V první řadě mě zajímalo, jak proběhla ta mimořádná schůze, kterou svolalo hnutí ANO. Ale já vím, protože jak jsme se spolu bavili, že vy jste o tom chtěli tu schůzi mimořádnou svolat taky, ale máte málo poslanců, tak jak to vlastně bylo? No je to tak, já jsem Andrej Babiše opakovaně vyzýval k tomu, aby jsme se jako opozice spojili proti Fialově vládě, abychom co nejdříve tu Fialovou vládu ukončili, vyvinuli na ní co největší tlak. Bohužel Andrej Babiš si chce hrát na svém písečku a nenechal nás připodepsat, protože my jsme tu schůzi chtěli taky iniciovat. Ale k vyvolání mimořádné schůze potřebujete podle zákona o jednacím řádu sněmovny 40 podpisů poslanců. A my jich máme jenom 20. Takže my to nemůžeme bez druhé opoziční strany svolat. No a místo, aby Andrej Babiš spolupracoval, k čemu jsem ho opakovaně vyzýval, tak prostě politikaří si tam a upřednostňují svoje ego a já si myslím, že je to špatně, protože já si myslím, že bychom měli zatáhnout za jeden pro vás a tím společným nepřítelem by měla být Fialová vláda, ale znovu se bohužel potvrzuje, že si hnutí ANO asi nechává otevřená zadní vrátka pro spolupráci s ODS po volbách. A to je, jako myslím, docela důležité, aby to lidi věděli, aby to občané věděli. A je to škoda, protože čím větší tlak se na Fialovou vládu vyvine, tak tím může být větší šance, že ta vláda dřív skončí. Že to neustojí. No, no a samozřejmě, no a jsme tam jenom dvě opoziční strany, takže já si myslím, že je potřeba prostě spolupracovat. Takže, ale tak jako tak, my samozřejmě na druhou stranu vítáme, že ta mimořádná schůze byla svolaná a my jsme se k tomu samozřejmě na to upozorňujeme už dlouhou dobu, na ty zbytečně drahé energie. Fialová vláda bohužel teďka zase její nečinnost a její amatérismus té Fialovy vlády, vládní pětikoalice způsobí další zdražení energií pro občany a firmy od ledna, kdy samozřejmě v té regulované složce pro domácnosti to má v průměru vzrůst 81%. To je ta silová energie, já jsem tady měl odborníka Vladimíra Štěpána, on to vysvětloval, že to je silová energie 81% podle ERÚ, ale pro konečného spotřebitele pro člověka, to je o 30%. Asi zvedne ta cena elektřiny po 30% v době, kdy všude v Evropě elektřina klesá. No, ono je to tak, že v podstatě je to tak, ale abych to teda ještě jednou teda dovysvětlil, ta regulovaná složka energie z té složenky tvoří v průměru 40% té částky, co občané platí. Takže z těch 40%, z toho poměru 40%, z těch 40%, tam dojde k nárůstu přibližně 81% pro řadu občanů. To znamená, když to přepočítáme na tu celkovou cenu a přičteme k tomu těch 60%, tak samozřejmě se to pak rozmělní a může to být třeba 30% nárůst. To je spočítané, ano. Přesně. Ano, ano, ale to je pravda, 71% zdražejí tu silovou. No. A je to kvůli tomu, že přestali platit solárním baronům ty peníze, které jim platili v době krize. Tak a pro domácnost s průměrnou spotřebou elektřiny půjde tedy o meziroční zdražení zhruba o 4500 Kč ročně. Tak a teďka to mělo jedna věc. Já jsem četl vyjádření ekonomky z toho NERVu, to je ten Národní ekonomický rada vlády, a ta díky balíčku, nebyla moc pro ten balíček Fialův, tvrdila, že při průměrném výdělku české rodiny, tak se zvedne jenom s balíčkem cena, teda se okrade, klesne reálná mzda zhruba o 4 000 u těch vyšších, co mají těch 40-50 tisíc, o 6 000 Kč a k tomu elektřina, takže to zatížení domácnosti bude enormní. Bude enormní, já ještě dořeknu ty energie, protože tady vlastně nepadlo řešení, takže... No právě, to jsem se chtěl příště otázce, co... No takže my samozřejmě absolutně jsme proti tomu zdražování energií. Je to úplně zbytečný, protože za A platí to, že tím zásadním řešením je v prvé řadě, abychom
My jsme exportérem elektrické energie, takže platí prostě to řešení, že je potřeba, aby v první řadě se naplnily potřeby českých občanů a firem, protože my vyrábíme nadbytek levné elektřiny. No a až poté se exportovala případně ten přebytek. Jo? A tady prostě není absolutní, to znamená, je potřeba taky vystoupit co nejrychleji z toho spekulativního systému emisních povolenek, to je systém Evropské unie, který úplně zbytečně zdražuje energie. A samozřejmě ve finále je potřeba taky hlasitě odmítnout Green Deal. Jo? To se samozřejmě jedná, potom otázka je i to referendum o vystoupení z EU, protože Green Dealu jinak zamezit nemůžeme. Ale k čemu já vždycky říkám, já tu otázku kladu ve sněmovně, nikdo mi na ní neodpovídá z vlády, ani Andrej Babiš. Ne. A já říkám, k čemu je členství, k čemu je našim občanům členství v EU, když miliony našich občanů nemají ani peníze na základní životní potřeby. Tak k čemu to pak je? Jako projekty EU typu Green Deal a emisní povolenky a podobně, když občan výsledkem toho členství je, že lidé nemají peníze. To znamená, je potřeba mít vlastní energetickou politiku. Samozřejmě platí, že je potřeba prověřit, zdali vůbec ten energetický regulační úřad plní své zákonné zadání, což má být ochrana zájmu spotřebitelů před přirozeným monopolem velkých energetických firm. Podle mého názoru to zadání úplně perfektně neplní. A samozřejmě ještě je potřeba dodat ještě jednu věc, že všechny státy Evropské unie, včetně těch okolních, se rozhodly podpořit pomoci občanům a firmám finančně samozřejmě, nebo těmi zastropovávacími mechanismy i v příštím roce. I Polsko, i Slovensko, i tak u Maďarska samozřejmě, tak ty mají nejlevnější plyn dokonce v Evropské unii. Ze všech ty mají čtyřnásobně levnější plyn než my, díky té bilaterální smlouvě. A dokonce jsou to nejlevnější, znovu zopakuju, Maďarsko má na základě údajů Evropského statistického úřadu Eurostat nejlevnější plyn vůbec ze všech zemí Evropské unie. Čtyřikrát levnější, než máme my v České republice. A takže samozřejmě ty mechanismy tady jsou, ale Fialová vláda je jedinou dokonce vládou v Evropské unii, která pro příští rok neplánuje pomoc svým občanům a firmám s drahými cenami elektřiny. Takže my máme, opět se opakovaně ukazuje, že máme nejhorší vládu vůbec v Evropské unii, která úplně kašle na naše občany a firmy. A to je prostě neuvěřitelné, takže oni radši dali přes 100 miliard Ukrajincům. Radši nakoupili přes 100 miliard na předražené stíhačky, které mají přijít až za 10 let přitom. A jako úplně se vykašlali naše občany. Jako tahle ta vláda opravdu musí okamžitě skončit. A proto mě mrzí, že když jsem Andreje Babiše opakovaně vyzýval ke spolupráci, tak on tu spolupráci opakovaně odmítá. A já si myslím, že je to škoda a že je to špatně. Já jsem viděl ten tvůj projev ve sněmovně, kde si to Andreje Babiše vyzýval. No už dvakrát. A já jsem viděl jeden. Hmm? Já nesleduju všechny ty projevy, protože na to nemám ani čas. Ano. A tam se mi hrozně líbil, já jsem o tom hovořil tady v rádiu, protože to bylo velmi, velmi vstřícné gesto podání ruky a nechápu teda Andreje Babiše. Asi zřejmě tam zatím budou ty takové ty zákulisní jednání a to namlouvání s ODSkou, nevím, ale zeptám se Tomio, jak dopadlo teda to mimořádné zasedání sněmovny kvůli těm energiím. Tak je to klasika. Fialová vládní koalice neschválila program, proto je v plánu další opoziční mimořádná schůze ohledně energií. Oni odmítli schválit program, to znamená, v podstatě nedopadlo to nijak, protože oni nás přehlasovali, ani se otevřel ten bod. Aha. Takže je to úplně neskutečná arogance, ale tak to Fialová vláda hol taková je. A protože oni na jednu stranu nenabízí žádná řešení, a na druhou stranu odmítají si poslechnout řešení, které nabízí tedy opozice a odmítají ty řešení diskutovat. To znamená, je to v podstatě patová situace, kdy ta vláda je tak neschopná, že sama řešení nemá a zároveň, aby zamaskovali tu svoji a zakamuflovali svoji neschopnost, tak nechtějí, aby bylo slyšet vlastně řešení, co jí nabízí opozice. Jo. Takže to je neuvěřitelná vláda, to je neuvěřitelné. Ono stačí Tomio. Přesně to, co říkáš, je v intencích prohlášení paní Pekarové Adamové jednou před časem, když si stěžovala na ty neskutečně dlouhé ty procesy, když jsou obstrukce,
s tím, že prohlásila, že opozice, oni mají 108, opozice nemůže nic prosadit, takže by měla být ticho a šoupat nohama. Tohle to řekla paní předsedkyně sněmovny TOP 09. No tak paní Pekarová je známá svojí arogancí, to myslím, že všichni posluchači ví, to je neuvěřitelný, jako ona je asociální. Ona v podstatě mi připadá, že nenávidí, úplně, nenávidí občany. Mm-hmm. Jo, ona si užívá plnými doušky toho luxusu, mm-hmm. který platí občané, ale ona v podstatě opovrhuje občany a nenávidí vlastně arogantní vůči občanů. No tady je problém v tom, protože myslím, že už postupně i ti, kteří ti občané, kteří třeba si říkali, co těmi obstrukcemi sledujeme, tak už vidíte, jako o co tady šlo. Ty obstrukce nám umožňují vlastně informovat veřejnost, protože hlavně ty mainstreamová média straní Fialové vládní pětikoalici. Ale takhle, když to protáhneme vždycky přes ten večer, tak vlastně oni do těch zpráv musí vlastně informovat nějakým způsobem, co se ve sněmovně dělo. No a když se tam dělo jenom to, že pořád jim omlacujeme o hlavu snižování důchodů, zvyšování daní, zdražování energií, zhoršování zdravotnictví, no tak v podstatě ty informace se díky těm obstrukcím dostanou k občanům. Že kdyby to skončilo během hodiny, jak by si přála právě paní Pekarová, premiér Fiala a celá pětikoalice, tak by se občané vlastně ani nedozvěděli o těch zvěrstvech, doslova zvěrstvech, která vlastně páchá ta Fialová vládní pětikoalice. Protože nezlobte se na mě, posílat 100 miliardy do zahraničí a pro cizí zájmy a vykašlat se na český občany, to je opravdu zvěrstvo na české občany a firmy. To znamená, my samozřejmě takže my, jo, a tou samozřejmě tím dalším důvodem, nebo ty obstrukce, tak oni, proč jsou z toho nervózní? Já můžu Fialově vládě paní Pekarové zkázat jenom jednu věc. Žádné obstrukce by nebyly, kdyby Fialová vláda nesnižovala důchody, kdyby Fialová vláda nezhoršovala zdravotnictví a zajistila dostatek léků, kdyby Fialová vláda nezvyšovala daně českým občanům, jo, což vůbec by nebylo potřeba, kdyby přestali posílat 100 miliardy do zahraničí, tak bychom přeci nemuseli dělat žádné obstrukce, protože my těmi obstrukcemi pouze bráníme české občany a firmy před tím, že ta zničující Fialová vláda je připravuje o peníze. A teď to vidíte, lidi nemají peníze. A já vám řeknu jako jednoduchý program SPD v tuto chvíli. SPD prosazuje, aby lidé měli více peněz. Jako náš program je v podstatě v tuto chvíli úplně jednoduchý. Dneska se už to smrsklo, protože Fialová vláda takovým způsobem žene miliony lidí do záhuby a do chudoby, že mým cílem v tuto chvíli je v podstatě už jednoduchá věc teď. Aby lidi měli více peněz. No to v podstatě zachrání tím životní úroveň aspoň takovou, jakou mají. No, tak dneska už to není pro dneska 3 miliony lidí podle nejnovější statistiky, to znamená třetina v České republice, je buď pod, anebo na hranici chudoby. Ano. To znamená, to už není ani o životní úrovni, to už je o přežití. To už je o holém přežití. Jo, jako takže já prostě za SPD garantuju, a říkal jsem to vždycky, že prostě pak, že SPD dostane mandát ve volbách co nejsilnější a prosím o podporu, prostě my zajistíme. Pro mě budou na prvním místě, aby lidé měli peníze. Samozřejmě, ta spravedlnost, bezpečnost do toho je i to, že jsme proti migraci, to je automatika, že to prosazujeme. Ale prioritou dneska musí být peníze. Peníze a samozřejmě ta bezpečnost, to je taky jasné, taky, že udrží suverenitu České republiky. Samozřejmě nechceme tady ty migranty žádné, to je ta bezpečnost a podobně, ale ty peníze dneska jsou klíčující. A SPD, pro SPD je český občan na prvním místě a české firmy a prostě důležitý jsou, musíme tady udržet peníze v České republice a neposílat je do zahraničí. Jak to dělá Fialová vláda? Podívej se jenom na příklad Rakouska, Maďarska a teď se k tomu přidalo i Slovensko po změně vlády. To okamžitě přestalo posílat na Ukrajinu peníze anebo zbraně, ale posílá tam pouze humanitární pomoc, kterou můžou využít jenom obyčejní lidé a nikoli armády. No, a tím právě by se ušetřilo o nich 100 miliard korun, který by jsme tam už poslali. Pochopitelně, no už se tam poslal teda víc, no, protože těch 100 miliard už je údaj zera, ale takže to všechno pokračuje. Ale další věcí je, že samozřejmě ta humanitární pomoc, jak víme, už je z oficiálních zdrojů, tak na Ukrajině se jí třeba polovina rozklade, že jo? Ano. Jo, takže to je úplně bezedná studna. A upřímně v okamžiku, že si Ukrajina nedokáže zajistit ani mobilizaci,
tak já nevím, proč máme financovat válku, kdy ani sami ukrajinští občané masově, ale to nejsou pár lidí, jako tady statisíce ukrajinských vlastně mužů odmítá vlastně se účastnit té války a vlastně jsou to dezertéři. Já je chápu, ale ta válka není naše, ta válka je prostě Ukrajinců a je to válka mezi Ukrajincema a Rusama. A je to další důvod pro to, proč jako zastavit jakýkoliv posílání čehokoliv na Ukrajinu. Proč my tady máme hrát užiteční idioty, když sami Ukrajinci nechtějí za to bojovat? A je to tam masový problém, pozor. Ano. To není okrajový problém, to přeci nemá cenu. Potom. Na našem mainstreamu jsem četl statistiku z Německa, že v Německu mají registrováno 193 tisíce ukrajinských mužů v braném věku. No jasně. A přitom je předpoklad, že dalších 100 tisíc, to znamená téměř... Jsou tam na černo. No to znamená téměř 250 000 lidí. No jasně. Jo. Já si myslím, že jasná věc, jako opravdu za sebe mě tady sluníčkáři jako přizabijou mě, ale já myslím, že dneska už si netroufnou, protože já jsem řekl přes 14 dny, jestli jste to zaznamenali, na rovinu jsem ve sněmovně řekl, že ani halíš Ukrajině a Ukrajincům. Tak ještě před rokem by mě linčovali, jak útočili na můj dům před rokem, já jsem to všechno zveřejnil, prostě neskutečná svoloč, prostě tihleti sluníčkáři, oni útočí na můj dům, prostě kde bydlí moje rodina, vylejvají mi tam červenou barvu a natáčejí tam prostě, dělají mi promítání na fasádu, to všechno jsou známé věci, prostě normální neofašisti, jako jo, kteří nejsou schopni respektovat jiný názor, to je taková ta banda, která podporuje paní Pekarovou, že jo, jako a spol. Ale prostě já jsem to vydržel a vydržím to a dneska rok se s rokem sešel a ukázalo se, že jsme měli pravdu a já prostě znovu říkám, v okamžiku, protože dělat jako pogromy v podstatě na obydlí člověka, který má jiný názor, no to je normálně, to je neofašismus jak vyšitej, co tady předvádí ti podporovatelé pětikoalice a tohletoho typu. Takže já to říkám na rovinu a já jsem to nevzdal, ani to nevzdám a pořád mám stejný názor, ale teďka je potřeba jenom řeknu. To samozřejmě, co týče té Ukrajiny, tak já prostě znova zopakuju, v okamžiku, že statisíce Ukrajinců v braném věku odmítají bojovat za Ukrajinu, tak je to další důvod tomu a znova to dává za pravdu mě a SPD prostě stopnout jakékoliv posílání čehokoliv na Ukrajinu a Ukrajincům. Přeci jestli oni sami nevidí smysl v té válce jejich občani, a ne, že je to 10-20 lidí, ale 100 000, kteří jsou v braném věku, tak to přeci nemá smysl za takovou zemi tam posílat naše peníze a náš materiál. Jo, jako když oni sami se s tou válkou nestotožňují a nechtějí bojovat. To přeci nemá logiku, ať se nám někdo nezlobí, ať si o tom konfliktu myslíte, nebo myslíme, co chceme, někdo tak nebo onak, tak přeci to nemá logiku, samotný stát nechce za to bojovat, samotní ti občané masově za to nechtějí bojovat. To prostě tak je, no tak je to tak, prostě můžeme si o tom myslet, co chceme, ale to pak nemá smysl, že vždycky. Tomio, chtěl jsem se ještě zeptat, jestli bylo nějak ve sněmovně komentováno to obrovské fopa české zahraniční politiky, které, jak jsem se dočetl, nemá ve světových politických okruhách nebo kruzích obdoby, a to, že premiéra jedné země druhý premiér odmítne přijmout, a to těsně před tím konáním té schůzky, když se takové státní návštěvy vyjednávají rok předtím, že jo? Projednávalo se to? Ne, tak to se ve sněmovně neprojednávalo. A já vám řeknu proč, ne, že bychom to nechtěli projednávat, ale těch lapsusů, toho selhání té Fialové vlády, té neskutečné ostudy, už je tolik teďka poslední týdny. Vy jste nákup premiéra Fialy, premiéra Nutelly, už dneska má přezdívku, že jo, kterou všichni chápou. Jak se premiér zesměšnil a strapnil, ale vlastně poukázal na to elitářství té Fialové pětikoalice, to jak jsou mimo úplně realitu, kdy on prostě jde koupit do Německa potraviny a zjistí, že jsou tam levnější a při lepší kvalitě. To, co my tady 10 let víme všichni,
a SPD za to dlouhodobě bojuje a poukazuje na to. Vždyť my jsme přicházeli s návrhama na zrušení dvojí kvality potravin a narazili jsme vždycky na to, že to Evropská unie neumožňuje. Proto musíme být ve vládě, protože, nebo potřebovali bychom být ve vládě, protože my se prostě nepodetoučkujeme před tím diktátem Bruselu. Jo, jak Andrej Babiš, tak premiér Fiala, bohužel prostě se sklonili a máme tu dvojí kvalitu tady pořád. Prostě to tak je. Je to prostě tak, jo. A říkám to tak, jak to je, a není to, že bych útočil tady na hnutí ANO, ale fakta si prostě říkat musíme. V čem je rozdíl mezi ANEM a SPD? My prostě budeme hájit zájmy českých občanů. A nejenom verbálně, jenom tak, že to budeme říkat, ale ve skutečnosti. To znamená, na to se ani nedostalo na program, protože teď se tam řešíme to, že se budou zdražovat energie a snažíme se na to poukazovat, navrhovat řešení a samozřejmě jsme v opozici, je nás málo, ale snažíme se to nějakým způsobem prostě jít prostě proti tomu. Do toho asi víte, já vám porovnám, že na to selhání zahraniční politiky premiéra Fialy a ministra Lipavského z Pirátu ani, bohužel jsme ani nebyl prostor navrhnout, protože mezi tím navrhl, jak víte, Fialová vláda tu důchodovou reformu další, kde skutečně chtějí zvyšovat věk odchodu do důchodu nad 65, dokonce pro mladé lidi, dokonce tam není ani horní hranice pro mladé lidi, kterým je dneska 18-20, není tam ani už horní hranice. To je neuvěřitelný úplně. Jako, že se to prý dozví lidé až kolem 50, říkali, v 50 letech, v kolika půjdou do důchodu, co to je za vládu, co to je za systém, oni se zblázní, to znamená, politici mezi tím rozkradou všechno. Tamhle někam do zahraničí, ale Fialová vláda. A pak 50 lidem po té, co ty lidi 30 let pracují, řeknou jim, vy půjdete v 75. Co to je za bandu? Normálně takovouhle vládu je potřeba okamžitě vyházet. A já prostě opravdu to říkám na rovinu. Jak to prostě, ale potřebujeme prostě, aby jsme SPD posílili ve volbách. Znova, že jo, to znamená, důchody jsou tam, zdražování energií, do toho ten v úzovkách okrádací konsolidační balíček, jak tomu říkají, to masivní zvyšování daní tam teďka tam za to bojujeme, aby to nebylo proti tomu. A do toho teďka ten kolaps toho zdravotnictví, prostě na to poukazujeme, řešíme to. Samozřejmě oni nás neposlouchají, kdy prostě ty lékaři se zbouřili, že nebudou užívat ty služby, ty přesčasy, takže jsme udělali obrovský tlak na vládu, no, takže oni rychle teďka se snaží nějakou udělat novelu, něco, ale nějak se jim to nedaří, že jo, protože jsou neschopní. Takže tady od ledna skutečně hrozí kolaps zdravotnictví, už se teďka odkládají plánované operace. Prostě, že nebudou moc dále, že prostě nebudou lékaři ani na ty noční služby a tak dále na přesčasy. Dále je nedostatek léků. Prostě bortí se Česká republika na všech frontách. Proto se jako, jenom vám to říkám rád, jsem to chtěl otevřít prostě taky, tohleto selhání té zahraniční politice, protože prostě na nás kašelou z vysoka už je ty africké země. Jsme jim k smíchu úplně, jo. A prostě, ale ani na to už těch problémů, co dělá Fialová vláda, tady jsou, ale když jsem to vyjmenoval, tak asi uznáme, že je to asi důležitější než teda jako selhání v Africe. Tak tady, tolik je tady potíží a valí se to jedno za druhým teďka na Českou republiku kvůli Fialové vládě. Premiér je neschopný, ten to vůbec neřídí, jo, Válek je neschopný, zdravotnictví, Síkela taky neví, co má dělat ministr hospodářství, toho odmítla Saudská Arábie, že jo. Ano. Prostě Bek neví, co se školským, protože se školsk tam stávkovat ty učitelé. No moment, to se hroutí taky, protože vlastně jak teďka skrouhly peníze na školství, a to nemluvím o platech učitelů teďka, já mluvím teďka o peníze na školství jako takovém, tak budou problémy prostě, budou mít problémy třeba žáci, kteří se chtěli třeba, měli zájem o nějaké kroužky, o nějaké prostě takový ty žáci, kteří třeba jsou, já nechci říct talentovanější, ale třeba mají zájem o nějakou se třeba přiučit, něco takhle, všechno se bude omezovat. Hlavně, že je tam plno Ukrajinců, že jako jo, a všechno, to zná kvalita. Já jsem tady upozorňoval už před rokem a půl, že klesne kvalita výuky pro české žáky. Zase jsem byl terčem neskutečný šikany a výhružek, protože řešila policie opakovaně, protože vždycky Rakušan a Fiala mě označili, že tady jsem, já nevím, na čí se pro ruský a takhle, to není pravda, já jsem pro český a říkal jsem, že Češi na to doplatí. Úrovní zdravotní péče, všeho, a vidíte, že to všechno přichází. A řeknu to na rovinu, za všechno může Fialova pětikoalice, včetně Pirátů, nezapomínáme na ně, oni se tam tváří, jako že tam nejsou. Není to pravda, Piráti jsou plnou součástí vlády a hlasují všechno, pro všechno hlasují, a teď se tváří jako mrtví brouci vždycky, protože si slibují od toho, že se od těch zbylých čtyřech stran k ním vlastně jakoby přes... Celý je vlna zájmu při volbách, ano.
přelijou voliči, že oni se jakoby nejmí umazali. Není to pravda. Mimochodem, předseda Pirátu Jan Bartoš je ministrem pro místní rozvoj, který má na starosti řešit dostupné bydlení. Vy se podívejte, my jsme v dostupnosti bydlení. Ani slovo, ani ten návrh. Dostupnost bydlení. My jsme se propadli na druhé nejhorší místo v Evropské unii dokonce. Teda na posledním jsou Slováci, mimochodem. A na průměrný byt v České republice 70 metrů čtvereční, to je nějaký oficiální index. Češi potřebují 13 průměrných ročních platů. Jsme druhý nejhorší vůbec. Levnější byty než v Praze jsou v Barceloně i v Miláně. Energie stouply, byty jsou drahý, nájmy jsou drahý. Bartoš, Piráti úplně selhali. Neřeší vůbec nic a teďka to hrajou jenom na to, že vlastně jsou jako nejmíň vidět v té pětikoalici, takže je potřeba mluvit o Pirátech. Já jsem se na ně zaměřil poslední měsíc, tak to jako nesou poměrně nelibě. Byl jsem i v partii na Primě proti Bartošovi, takže si myslím, tak každý si může udělat obrázek, kdo jak argumentoval, kdo byl argumentačním vítězem, ale prostě já si myslím, že to bylo jako, že tam opravdu pan Bartoš nic nepředvedl jako argumentačně, protože právě se tam hrál toho mrtvýho brouka, že jo, aby se s tou vládou vůbec neušpinil. A takže přičem všichni víme, a já jsem to tady ukazoval minulý týden ve sněmovně, přímo jsem ukazoval, jsem si vytisknul, jak Piráti říkali v předvolební kampani i STAN, Vít Rakušan i s Ivanem Bartošem, když zahajovali kampaň předvolební před dvouma rokama, tak v Ústí nad Labem měli nějaký velký meeting, kde zahajovali prostě kampaň, tak tam přímo na pódiu řekli, že Piráti i STAN nebudou zvyšovat daně. Takže stejně jako ta koalice Spolu, to ODS, TOP 09, KDU, ČSL, všech pět stran koalice to slíbilo a všichni to porušili, včetně Pirátů. Jo? A teďka, kdo viděl to video, myslím, že jste ho poměrně viděli, jak paní Richterová, místo předsedkyně sněmovny za Piráty, jak v událostech komentářích zalahala přímo, ale ta moderátorka, co to já zaznamenala, tak do ní šla, tak zalehla, že oni neslibovali zvyšování daní a umyla si nad tím ruce, že hlasovali pro to zvyšování daní. No tak to tam dostala, co proto, že jo, samozřejmě od diváků, že jo, potom, protože ona zalehla přím, že jak Piráti si vzájemně řekli, že se k tomu nebudou hlásit, ale je potřeba to pořád připomínat. To znamená k té Africe, samozřejmě, ta vláda je šílená, protože si vemte, oni řekli, že nás chtějí odstřihnout od ruské ropy. Když teda pominu, že máme tím pádem máme mnohem dražší energie než ostatní, to už jsme probrali. Máme nejdražší energie ve střední Evropě. Jediná středoevropská země jsme, včetně Rakouska a Německa, která má ceny energií nad průměrem EU. To bych chtěl zdůraznit. Všichni jsou pod průměrem EU, ty okolní země u nás. To včetně těch západních zemí, pozor. Včetně Slováků, Poláků i Maďarů. Takže ty vlády se s tím bez problému dokázaly vypořádat. Takže ty výmluvy na Ukrajinu je lež. Že jo, jako, protože Fialová vláda to prostě je úplně neschopná. No a teď samozřejmě Fialová vláda, když aktivisticky řekla, že ruská ropa ne, tak si mysleli, že teda půjdou do Saudské Arábie a dojednají saudsko-arabskou ropu. No a Saudská Arábie mu ukázala dveře, slušně řečeno, nebo taky zdvižený prostředníček. Ano. A to jenom z toho důvodu, že prostě den předtím, samozřejmě paní Černochová, pan Síkela a další, se prostě balili do ukrajinské vlajky na prostě demonstraci. Ale a plus ten důvod byl teda, uváděl jako hlavní důvod, že paní Černochová, ministryně obrany, řekla, že chceme vystoupit z OSN. Jo, prostě úplně bláznivá, tak si řekli, že prostě s takovou bláznivou zemí nebudou jednat. Ale hlavně, jako samozřejmě, že jsme odsoudili teroristické útoky proti civilistům, ten Hamas, přeci Česká republika a podobně. Ale ta Saudská Arábie obchoduje bez problémů se všema západníma zeměma i se spojenýma státy, to je jejich hlavní vlastně spojenec, že jo, na Blízkém východě, Saudská Arábie, USA. Už ne, už se od nich dokonce Blinkna vyhodili taky. No, ale to takhle nebude, že jo, ve finále, jo, pozor, jo, tam mají dlouhodobý smlouvy, to takhle není, jo. Ale to je vždycky takový diplomatický ty, jo. Ale vždyť mají vodit na objednaný zbraně, to je přeci jako pozor, jo. Jako, na druhou stranu, ale už prohlásili Saudové, že by byli rádi členy BRICSu. No to ano, tak a oni to se dělají. Proti USA, je proti to, dolaru. Je to tak, ale o tom je ta zahraniční politika, že kterou ale česká vláda neumí dělat, že hledáte pořád ty kompromisy, aby ten stát prostě, ten váš stát vydělal, byl to profit, zároveň si odtíráte někam výška jinam a to ti naši aktivisti neumí. Ne. Jo, po nich prostě spálená zem po Fialovi Lipavským. No. A nebo nesmějí. No, tak taky si všimněte, že hrajeme užiteční idioty západním mocnostem, že s těma
hlupákama, když to je slušně. To znamená, že zničili všechno, zničili naše vztahy na východ, zničili naše vztahy prostě v rozvojovém světě. No ono rozvojovej, když teda to řekneme. Taky když jsem zaznamenával diskuzi, kde psali evidentně podporovatelé vládní pětikoalice. Nigérie. No oni neví, která bije, teď Nigérie je nejlidnatější země Afriky. Je to jedna z 10 největších ropných velmocí. O čem to mluví? To je nejdůležitější strategická země v Africe dneska. Počet obyvatel tuším přes 200 milionů. Teď to je úplně jiný kalibr. A hlavně je to jedna z 10 ropných velmocí. Jako s tou my jsme potřebovali jednat, s tou jsme přeci potřebovali mít dobrý vztah. Ano, je to muslimská země, že jo? Jo? A Saudská Arábie, jak bysme? To znamená, znova říkám, tyhle ty země, protože samozřejmě umí dělat zahraniční politiku, i tyhle ty vyspělý africký nebo arabský země jsou zkušený, že jo. Evidentně tam žádné aktivisty nemají, že jo, tak to je evidentní, že jo, ve vedení státu. Tak oni dokážou akceptovat bez problémů, že řeknete podporujeme, třeba kdyby ta vlády, západní vlády taky řekly, podporujeme Izrael, teroristický Hamas a tak dále. To je všechno, akceptuje se mezinárodní politice. Ale to, když jakoby provokativně se potom někde balíte do něčeho a říkáte, že se bude vystupovat z OSN, tak tady je to ta hranice, kde už oni si řeknou, hele, to už je nestandardní a tady s těma asi nemá smysl jednat, že jsou to aktivisti. To ten Lipavský z Pirátů nechápe, protože je neskušený a nikdy nedělal vlastně, nikdy nic nevedl, nikdy nebyl v zahraničním biznisu. Neprosto ani nechápe systém politiky. Fiala ten to nechápe taky vůbec. A je to pravda, že den předem zrušit návštěvy v těchto dvou významných zemích, jako je Saudská Arábie a Nigérie, to je opravdu taková mezinárodní ostuda a jsem rád, že i mnozí experti český nezávislí, zkušení lidi ze zahraničí poli řekli, že to bude mít nedozírné následky tohleto. Jako jo, protože kdy se tam příště dostane už ten náš premiér? Se tím totiž dominový efekt. No jasně. Protože spousta těch dalších zemí bude následovat tyhle ty země, které jsou na špičce těch afrických a arabských zemí, jo? No. Takže my se budeme dostávat pomalu do mezinárodní izolace. No jasně, a hlavně si uvědomme, že to není tak, že ten prostor v těch zemích pro spolupráci v těch zemích je neomezený. Každá země je limitovaná nejenom objemem obchodu, já nevím, objemem vývozu, ať je to ropa, objemem samozřejmě i třeba počtem obyvatel a podobně. To znamená v okamžiku, že my, Česká republika, Česká republika selhala, tak samozřejmě naše místo okamžitě zaplňují jiní, že jo? Pozor, to je potřeba si uvědomit. Jako, protože ten objem je daný vlastně, to je jako žádná země není nafukovací ani ekonomicky, ani potenciálem. Jo, a do toho potenciálu se buď vzájemně vejdeme, nebo nevejdeme. Ať je to politický potenciál, ať je to obchodní potenciál, jako to znamená, ať je to potenciál nějakého vzájemného porozumění, prostě tohle to je problém, jo. A takže ten amatérismus, ta škodlivost té Fialy vlády, a máš pravdu, proto jsi se zeptal správně na to selhání mezinárodní. Ono to sice, já jsem říkal, že ty tam řešíme ty důchody a tohleto. To jsou ty tady a teď příští rok a je to obrovský problém, protože lidi samozřejmě řeší svoji ekonomiku peníze, které budou teď příští rok. Ovšem z toho dlouhodobějšího hlediska přesně je to taky stejně důležitý, protože tak jak to bude teda s tou ropou, jak to bude s naším průmyslem, který zaměstnává lidi? Kde budeme brát suroviny, že? No a notabene, ono to není s tou ropou totiž vůbec jako jednoduchý, protože naše v podstatě strategická rafinerie, která není naše, ale Poláků, Unipetrol v Litvínově, tak samozřejmě, já nevím, jestli to víte, ale ta rafinerie je stavěná na zpracování ruské ropy. A máte to jako u auta, jako když je to benzín a diesel. V těchto rafinériích nelze zpracovávat tu arabskou ropu. Nelze. Jo, že ta ruská je takzvaná těžká ropa, má trošku jiný složení a nelze zpracovat. Tady potřeba úplně novou technologii, úplně předělat tu rafinérii. Takže to nelze udělat tak, že si lustným prstem a kupujeme jinou. Takže ty náklady jsou úplně, ty jsou prostě miliardový náklady jsou tam. Jo, takže to si taky uvědomme, kam nás ta Fialová vláda táhne. Jo, táhne nás do totální, ale i ekonomických, pro ekonomické izolace. Jo, a teď si vemte, že vlastně Němci pro příští rok, já jsem o tom už mluvil minulý týden i ve svém videu a i ve sněmovně. Oni řekli, že dají na podporu německého průmyslu 300 miliard, v přepočtu 300 miliard korun. Jo. A což odpovídá ekonom Lukáš Kovat, a Česká republika nic, ale Česká vláda, pozor. Takže to zásadně sníží zase konkurenceschopnosti našich firm, což je ale zásadní, protože my jsme exportní ekonomika. Dobře, můžeme se bavit, že jsou tady ty montovny, ale to teď není, že jo, tématem tohletý otázky, to už jsme tady rozebírali, to je taky problém, že jo. Ale ekonom Lukáš Kovanda to spočítal, že na velikost české ekonomiky
a na naše objemy, na naše HDP, by to vycházelo, že by česká vláda měla dát přibližně 30 miliard korun na podporu českých firm ohledně drahých energií. No nedá nic! Jako jo, přitom těch 30 miliard, proč o tom hovořím, tak to konkrétně, to vlastně není tolik na českou ekonomiku. Protože vzhledem k tomu, že už přes 100 miliard na jaře dali Ukrajincům, všem Geru, teď už to bude mnohem víc. Tak 30 miliard na to, aby jsme udrželi naše podniky, které zaměstnávají spoustu lidí a ty podniky potom u nás platí daně, že jo, a podobně, tak když to nejsou ty nadnárodní montovny, tak to vlastně není tolik. Takže tady přesně na tom vidíte, jak ta fialová vláda si vybrala zahraniční zájmy a na naše občany se úplně vykašlaly naše firmy. Jdeme na další velký problém. Mezinárodní teroristická organizace WHO, to je Mezinárodní zdravotnická organizace, chce, aby státy Evropské unie přijali takzvanou pandemickou směrnici nebo pandemický zákon. V podstatě se jedná o to, že tato zdravotnická organizace WHO by určovala, co se má dělat ve zdravotnictví a vůbec v celém tom státě. Navíc si představuju, že budou dostávat od každého státu, který to podepíše, asi 2% HDP jako platby. A přitom to je organizace, která by se vůbec o takové věci neměla zajímat. Ale co je důležité, to mi prý, já teda o tom nejsem přesvědčený, ale tady se na to lidi, prý tam existuje nějaká směrnice, že když to vláda té které země do konce listopadu, to je do 30. listopadu, neodmítne, ale bude dělat mrtvýho brouka, takže prej to je považováno za souhlas s platností té smlouvy. Já jsem, když mi to říkali v rádiu posluchači, tak jsem se podívil, protože to by bylo v rozporu se všemi zákony mezinárodních smluv, aby ten, kdo nic neřekne, aby s tím souhlasil. Takže jak to vlastně je, co se to, projednávalo se to ve sněmovně? Jirka Kobza říká, že se to neprojednávalo. Tak, ta situace je taková, děkuju za tu otázku, protože řada občanů mi posledních týden, 10 dní viděli nějaké video a píše mi, jak je to s tou smlouvou WHO. Takže já to tady vysvětlím a my potom na to přichystáme i nějaké video, už jsem mluvil o tom s Karlou Maříkovou, že bychom příští den na to udělali video jako na moje sítě. Takže ta situace teď v tuto chvíli je taková, že ta Světová zdravotnická organizace, kde je teda členský zemí, je 194 členský zemí, to znamená v podstatě všechny téměř všechny země na světě, téměř všechny, tak byl vlastně v listopadu 2020, byl vlastně na pařížském mírovém foru, ale to dejme tomu není až tak podstatné kde, tak navrhl, aby byl vytvořen mezinárodní nástroj, předseda Evropské rady Charles Michel navrhl, aby byl vytvořen mezinárodní nástroj pro boj proti pandemii. A teďka ten harmonogram je takový, že v březnu 2023, tady přeskočím, co byly teda ty kroky, březen 2022 dala Rada Evropské unie souhlas s tím, aby byla zahájena jednání, březen 2023, už jsem letos, země WHO zahájil jednání o prvním návrhu smlouvy, takzvaný nultý návrh, v květnu 2023 letos vyjednávací výbor předložil pro účely 76. zasedání Světového zdravotnického shromáždění zprávu o pokroku, to je prostě dílčí zpráva, jak se to vyvíjí, ta příprava. A v květnu 2024 bude navržený nástroj, bude předložen k posouzení na 77. zasedání Světového zdravotnického shromáždění. Takže není pravda, že do listopadu musíme to odmítnout. Podle toho ty nesměrnice... Takhle, my to pořád zjišťujeme. Karla se ptala, já jsem jí to zadal. Naší poslanec Maříkový ptala se i ministra Válka. On říkal, že to tam ještě teďka nemají. Jo, jako, že o tom neví, že by to teďka tam ještě jako měli projednávat. Ale já to ještě posunu tu informaci, jo? My jsme se ptali přímo, jo, a budeme na to samozřejmě po té, co shromážíme další informace, tak budeme na to psát i interpelaci, to bude v podstatě do konce roku, jo? To vás můžu ubezpečit, to bude samozřejmě Karla připraví interpelaci na Válka, budeme to chtít písemně a tak dále, jo? Takže to všechno budeme dělat, budeme vás o tom informovat, přičemž konečné rozhodnutí o přijetí nástroje tohoto těchto pravidel, jinými slovy, bude záležet na členských státech WHO. Jakmile bude tento nástroj schválen, bude právně závazný a bude zakotven v ústavě WHO. K tomu vám ale taky něco řeknu, že právně závazný je jedna věc, ale jedna věc je mezinárodní právo a druhá věc je národní právo. To si musíme odlišit. Takže, čili
Čili je tam jakoby opakovaně při těch jednáních toho předsednictva WHO, je opakován, mám to tady v zápise, se opakuje slovo suverenita. Já vím, že tomu nemusíme věřit, já vím, že to může být často osekaný, což jsme teďka viděli v rámci toho covidu na úrovni Evropské unie. Jenom nejdřív teda jako chci sdělit, jaká je situace, a pak samozřejmě si k tomu řekneme nějaký krátký komentář. To znamená, že členské státy WHO mají v souladu s chartou OSN a obecnými zásadami mezinárodního práva svrchované právo přijímat a provádět právní předpisy v souladu se svou zdravotní politikou s tím, že budou prosazovat záměry a cíle WHO a plnit závazky vyplývající z WHO způsobem, jenž je v souladu s principy svrchované rovnosti a územní celistvosti členských států a zásadou nevměšování do vnitřních záležitostí jiných členských států. Text předsednictva WHO obsahuje ustanovení zajišťující národní suverenitu, což ten mezivládní vyjednávací orgán během jednání důsledně zdůrazňoval. Samozřejmě můžeme si pak říkat, jak to bude a tak dále a tak dále. To jsme tady zažili u covidu. To jsme tady zažili. Teďka. A teďka k tomu, co jsem říkal, že to konečné rozhodnutí o přijetí nástroje bude záležet na členských státech, jsem říkal před chvílí, jakmile bude tento nástroj schválen, bude právně závazný a bude zakotven v ústavě WHO. Tak a teďka. Pravomoci WHO jsou vymezeny v právně závazné mezinárodní ústavě, která omezuje její kompetence na provádění mezinárodní zdravotnické činnosti. WHO nemá jurisdikci nad národní zdravotnickou činností. Jo? To znamená, co je z toho závěr? Jsem si udělal hnedka tady poznámku. Závěr je ten, že na jednu stranu plně chápeme obavy lidí, a já ty obavy mám taky, že už jsem to tady zažil u covidu, a já, který jsem se nenechal očkovat ani jednou, možná. Já taky ne. Jo, ale to není o tom, my jsme byli pro dobrovolné očkování, jo? To znamená, kdo se chtěl očkovat, OK. My jsme byli pro tu dobrovolnost a jako jediná strana jsme byli pro dobrovolné očkování, že včera byl ten úplně perfektní seminář, jsme pořádali SPD ve sněmovně, kde vystoupili prostě řada odborníků, byl plný sál, byly tam i média, kde právě to byla ta shoda na tom, že to očkování, že panovala tady řadu lží, jo, ale ohledně toho covidu a že očkovaný člověk nemůže nakazit ostatní a takové věci prostě, takže to všechno samozřejmě už se ukázalo, že to bylo tak, jak jsme na to upozorňovali, ale to teďka je jiná otázka, jo, takže na jednu stranu tím pádem ano, jsou tady oprávněné obavy lidí po zkušenostech s covidem, samozřejmě, ale v praxi bude vlastně z toho vyplývá z té dikce teďka, že bude záležet jak ta, která vláda v té tak. které zemi bude servilní ano. a bude poslouchat doporučení toho WHO. Takže samozřejmě se bude ještě navíc měnit i ten mezinárodní zdravotní řád, ještě navíc, to je ještě jiná věc, který byl poprvé přijatý Světovým zdravotnickým shromážděním v roce 1969, naposledy revidovaný v roce 2005, což jsou také právně závazná pravidla, která se vztahují pouze na WHO, která je nástrojem, jeho cílem mezinárodní spolupráce, cituji, za účelem prevence, ochrany před nějakými nákazami, kontroly a tak dále. To znamená, znova zdůrazňuji, co je v tuto chvíli závěr, ale pracujeme na tom ještě. Znovu jsem říkal, budeme žádat ministra písemně interpelací o informaci, jak se k tomu Česká republika postaví, v jaké je to fázi. Podle našich informací se o tom ve sněmovně nemá hlasovat. Je to pouze o souhlasu vlády té dané zemi. To jsem nemá povinnost sněmovnu ani informovat. No, takže to jsem chtěl zdůraznit, jo, protože to taky byla součástí nějakých dotazů. Ano, ano. Ve sněmovně se o tom nemá hlasovat, ale vláda může rozhodnout, že se o tom bude hlasovat ve sněmovně. Pozor. A tuším, že to udělali buď Maďaři, a ještě někdo to udělal tady z našeho okruhu, to udělali. Maďaři to odmítli. No, já vím, ale že udělali to, ano, že ano. Tuším, že dokonce se to probíralo v jejich parlamentu, ale oni tam má většinu Fidesz, jo? Takže to v podstatě takhle to bylo, jo. Tam se rovná parlament, rovná se vláda, že jo. Vlastně plně, že jo. No jako tady u nás, taky parlament. No ne, tak tady je to pětikoalice. No, jo, jako takže tam v podstatě nemohlo být rozporu, jo. Je to úplně jedno, ta pětikoalice se chová, jako ne, kdyby byla jedna strana. Jasně, jasně, jo, to tak je, ale to máš pravdu, jo, jenom jsem to takhle to, ale takže my, jako co udělá SPD, znova říkám, my požádáme ministra o informace, jak se k tomu ČR postaví, v jaké je to fázi, už jsem o tom s Karlou mluvil, ta už na tom stejně pracuje,
A samozřejmě teďka znovu zdůrazňuju, že teď ta fáze by měla být taková, bude to hodně o té vládě teďka. Jo, takže znova je to další důvod k tomu, aby už nikdo z pětikoalice ve vládě nebyl. No ale zase neberte to jako, že bych chtěl jakoby na někoho útočit, neútočím, ale fakta. Bohužel, když tam bude i hnutí ANO s Andrejem Babišem, tak se podívejte, jak se zachovali při covidu. Takže šli plně na ruku těm globalistickým tendencím. A takže proto, protože to prostě není konzervativní vlastenecká strana, jako národní zájmy, to tam prostě nic neříká, takže ano, máme shodu s ANO na tom, aby měli lidi víc peněz, to 100%, a to je hrozně důležitý, jo, ale tyhle ty věci jako svoboda, demokracie a tohle, tak to už samozřejmě ano, jsou témata, které ANO neřeší. Jo? Andrej Babiš byl premiérem v době, kdy se zakázalo cestování z okresu do okresu kvůli pandemii. No, tak já tady mám zrovna, zrovna na mě vyskočilo televizní vystoupení, pardon, já to jenom teď nechci zdržovat, ale to je velice tady. Paní Schillerová 21. listopadu 2021 řekla přímo v rozhovoru ve videu pro Reflex, je to i na Seznamu, a cituji paní Schillerová: neočkovaným chceme znepříjemnit život. Je důležité být k ním tvrdší. Šla bych ještě dál. Citát paní Schillerové, předsedkyně poslaneckého klubu ANO, místopředsedkyně hnutí ANO. Takže tady je opravdu potřeba nezapomínat na to, jaký je rozdíl mezi SPD a hnutím ANO. ANO no. Prosazovalo ze zákona povinnost očkování. Ano, ale ano, máš pravdu, ale připomíme si tenhle ten citát. To je šílený. Je to prostě vypovídající. To znamená, takže já chci říct tomu VHO, toto je ta fáze teďka, toto je ta situace, takže my vás budeme samozřejmě informovat o tom, jaký bude postup. Takhle, co chystá ta vláda, my se jich na to budeme samozřejmě ptát. No a je důležitý, aby samozřejmě, je to další důvod, aby SPD, doufám, že posílíme ve volbách, aby bez nás nemohli udělat vládu, aby ANO nemohlo udělat bez nás vládu, protože tam žádná jiná opoziční strana není. A z pěti koalicí fakt vládu dělat nechci. Ani oni by s námi nedělali vládu, takže tam není jiná opoziční strana, takže ať máme ANO rádi nebo ne, tak prostě to tak je. A aby nás nemohlo ANO obejít prostě s ODS-kou a my jako SPD budeme garantem těchto věcí, aby prostě to nesklouzlo k nějakým prostě, že tady VHO nařídí, že prostě je něco tak, jako jsme uviděli viděli u covidu, všechno se zavře, povinně se všichni naočkou, no to prostě nechceme, že jo, takovéhle věci. Tady je nutné ještě říci, že jak je důležitý, aby SPD získalo tolik procent ve volbách, aby zkrátka bez ní nebylo možno sestavit jakoukoliv vládu. To znamená, aby to bylo úplně polopaticky řečeno, aby ANO s ODS nesestavili 101. Ano. Pak by to bylo šance, že budou muset jednat s vámi. Ale zeptám se tě, máme více jak 10 minut do konce první hodiny, tak se tě zeptám na další věc. Tomio, prosím tebe. Tady bylo řečeno Jirkou Kobzou, že by měla být nebo mohla být, já jsem s tím hrubě nesouhlasil, další frakce po evropských volbách v příštím roku, konzervativní frakce. To znamená, že by měla vedle AID. A kdo by v ní měl být? No to já nevím, ale já jsem jenom říkal, že jsem s tím nesouhlasil, protože jsem říkal, že to je přesně ten případ jako před sněmovními volbami v České republice v roce 2021, když se rozstříštili hlasy. A Jirka to myslel tak, jak, že to jako slyšel někde? Asi jo, já nevím. Aha, tak to je něco jiného, to asi není, protože já bych se divil, kdyby to byl jeho osobní názor. Já nevím, mluvil o tom, spíš že o to, možná to někde že to někdy zaslech v nějaký radě Evropy, nebo jak když tam tenkrát byl, nebo co. Ale tady je potřeba říct, že se nám blížejí volby do Evropského parlamentu, budou velmi důležitý. Tady je nutno říct tomu, aby si tady jasně řekl, jakým způsobem to funguje, já se o tom ještě budu konkrétně bavit s Ivanem Davidem v pátek, nicméně postoj SPD k evropským volbám. Budete samozřejmě součástí ID. Jak je to, když by tam se dostal nějaký jiný subjekt a chtěl by se dostat do té frakce? Ty jsi tehdy říkal, že z jedné republiky tam může být jenom jedna frakce. Ano, to znamená, že když tam je v ID, to je jediná vlastenecky zaměřená frakce
SPD, takže i kdyby se tam dostala nějaká jiná z České republiky, nějaká jiná reprezentace, tak nemá šanci se tam dostat do toho ID? Je to tak. Oni jsou různé frakce. Když to teda přiblížím, protože já jsem si všimnul, protože když jsem teďka, já jsem byl, teď jsem o víkendu byl pracovně v Bruselu a jednal jsem tam s Marine Le Pen, koordinoval jsem tu přípravu na evropské volby, protože my jsme kolegové z frakce Léta, že jo. Hlavním tím naším tématem bude boj proti nelegální migraci, zastavit to. A jednal jsem taky, a já jsem ty fotografie dal na Facebook s předsedou AFD, Tino Chrupalou, ty teďka mají 20-30% ve východní Německu až 30%, v západní máš 20% preference, volby jsou teda sněmovní, parlamenti u nich taky za 2 roky, oni je mají v září 2025, my je máme v říjnu 2025, tam je to vždycky o měsíc. Jo. Takže my jako SPD máme prostě obrovské silné spojence v naší frakci a díky těmto stranám s Matem Salvinem se uvidím příští týden, protože vystupuju přímo na jeho zahajovací mítingu, vystupuju v Itálii, stejně jako i našemu, jsem tam vystupoval, že jo. Že zahajovací míting na evropské volby? Ano, na unijní volby, bude to ve Florencii v neděli 3. prosince, takže já jsem tam taky pozván, vystoupím na pódiu před těma tisíci Italama, ale to jsem už tam byl. A teďka ve čtvrtek zahajujou další kolegové členy naší frakce kampaň pro evropské volby. Je to v Lisabonu, naše partnerská portugalská strana jsou třetí v preferencích, takže tam taky vystupuju ve čtvrtek. V pátek vystupuju v Lisabonu zase před těma, já nevím, tam bude tisíce zase Portugalců. Takže my takhle spolupracujeme, podporujeme se vzájemně se podporujeme, abychom ukázali to, že právě pracujeme spolu. Vidíte, my ani nepotřebujeme diktát Bruselu pro to, aby jsme všichni spolupracovali. My jsme typická ukázka, že vůbec nepotřebujeme Brusel na to, aby jsme co nejúžeji spolupracovali evropské národy mezi sebou a státy. Naše frakce je úplně krásnou ukázkou. Takže co jsem chtěl říct, ta naše frakce, tam skutečně platí, že za každou zemi je jeden zástupce, jeden subjekt. Jiná silná frakce, vůbec vlastenecká jiná frakce, není v Evropském parlamentu euroskeptická. Není. Jo? To znamená, pak je tam strana, která se trošku tváří, není ani vlastenecká, ani prounijní, ale takzvaná konzervativní, to je ECR a tam je členem ODS a mají s tím problémy velké, protože tady vidíte právě pana Zahradila, který kritizuje vlastně Fialovu vládní pětikoalici, protože oni, vlastně ta vláda prosazuje úplně něco jiného než ta ECR. Stejný problém má Andrej Babiš, protože hnutí ANO, jak víte, tak je členem frakce Renew, psáno re, ne, dvojité v, kde jsou to ale jedni z největších liberálů pro unijních, pro imigračních stran. Pozor, proto ta Charanzová, Dlabajová a další, i Jourová, hlasují vlastně pro všechny ty zvěrstva, které jdou z Bruselu. Proti zájmům České. Proti zájmům, jo. Andrej Babiš tváří, že tak není, ale teď on je tam nominoval. Ta Charanzová je tam druhý volební období, Jourová je tam druhý volební období na základě. Dlabajová taky. Jasně, na základě vlastně toho, že jí tam navrhl Andrej Babiš. To znamená, tady vidíte, jak to hnutí ANO hraje v Bruselu úplně jinou politiku, jinou hru, aby se zalíbili. Ale tady v Evropě vlastně mažou, v České republice mažou, mohlo vás za to slovo, med kolem huby občanům. Já když se třeba Andrej Babiš hovoří o tom, že je proti migraci, proti migračnímu paktu, teď najednou o tom hovoří poslední dobou, tak já jsem se veřejně Andrej Babiše zeptal ve sněmovně už dvakrát. No a pane předsedo Babiši, jaký je vaše řešení, když jste proti referendu o mezinárodních smlouvách? To prosazuje jediné SPD v parlamentu. Když to, ten migrační pakt EU je totiž forma nařízení EU, takže o tom se ani nebude hlasovat ve sněmovně. To může blokovat jenom vláda. Jako jo. Jo, to znamená, ale my v té vládě nejsme a hnutí ANO taky. Takže jedinou variantou je referendum o tom, jak udělali Poláci, o tom udělali referendum. Jo, a na základě jenom veřejného tlaku, když by ten národ hlasoval proti, tak s tím můžete potom operovat v tom vedení EU. Takže vlastně tady přesně vidíte, jaký je rozdíl mezi tou politikou ANO a SPD. Že vlastně i Andrej Babiš, který to moc dobře ví a moc dobře chápe, tak vlastně tady maže med kolem úst doslova občanů, když řekne jsem proti migraci, proti migračnímu paktu. Přitom nemá řešení, protože zároveň je proti referendu o mezinárodních smlouvách. A jinak to řešit nelze, protože je to forma nařízení EU. To znamená, tady přesně víte, že to SPD říká na rovinu a popravdě. Jedinou, jak to můžeme zamezit, tomu je referendum o té mezinárodní smlouvě. Jako jo, to znamená, nebo o tom nařízení EU. Takže samozřejmě jenom zpátky k těm evropským frakcím v tom Evropském parlamentu.
To znamená, hnutí ANO je dokonce úplně v opačné frakci, to je frakce, ten není víc pro unijní frakce, ještě frakce zelených. Jako jo. To je vlastně podobná úroveň. Jo, to znamená, to vlastně není vůbec důvěryhodný, nezlobte se na mě. Jo. Ale zpátky k tomu. ANO v té naší frakci může být pouze jedna strana, za každý stát je tam jedna jiná strana. A teď je důležité, abychom nerozmělňovali vlastně ty hlasy. Protože v okamžiku, že by se do europarlamentu dostal třeba nějaký jednotlivý europoslanec, třeba dám příklad, slyšel jsem, že pan Reichl chce kandidovat jako lídr do Evropského parlamentu. U mě v rádiu řekl, že o tom uvažuje. Že neřekl, že chce, ale že uvažuje. No, ale už jsme to slyšeli před třeba měsícem a asi ale už to někde říkal. Ano, to znamená, uvažuje. No, tak i to, že se uvažuje, protože jako... Já, abychom byli přesní. No jasně, no, prostě politika se dělá v poslanecké sněmovně. Já vím, že v europarlamentu jsou vysoké platy, že je to lukrativní, ale já bych nikdy takhle do europarlamentu nešel, protože prostě můj boj, no člověk by tam... Jako v okamžiku, že bych chtěl jít do politického důchodu, jo, ale já nechci jít do politického důchodu, ani nechci lukrativní trafiku, já chci bojovat tady za lepší životy občanů v České republice. Jo, vždyť se podívejte na Ivana Davida, Ivan David, to je tak časově náročný ten europarlament, že je pořád jenom v Bruselu a ve Štrasburku v podstatě. Jo, ten tam každý týden je tam x dní a boj prostě za zájmy českých občanů se odehrává v poslanecké sněmovně a v české tady vládě. U nás, tady u nás, to znamená, já prostě nebudu utíkat do europarlamentu, taky bych tam mohl kandidovat a určitě bych byl zvolen europoslancem v květnu anebo v červnu příští roku, ale nebudu to dělat, protože já jsem lídr a chci lepší životy českých občanů, chci, aby lidi měli víc peněz, bezpečí, spravedlnosti tady v České republice a tím bojištěm je poslanecká sněmovna. To znamená, to je trošku zarážející upřímně, že někdo si udělá stranu a už nechci mluvit někomu konkrétně, ale tady máme konkrétní příklad. A hned, prostě rok poté, co si udělá stranu, tak chce utíkat do Evropského parlamentu, kde jsou vysoké příjmy a přitom politika se dělá v České republice, to snad víme všichni, že jo? Jo, to zná tady ve sněmovně. To zná, to je trošku jako zvláštní. Navíc jako jednotlivec, jak si teď vysvětlila, no. Vysvětlím to tady často, no. Tam nic neznamená. No a upřímně jo, i kdyby se potom ve finále takový člověk řekl, ne, já nakonec nebudu kandidovat do europarlamentu, už jenom to, že o tom přemýšlí a lavíruje, tak je přeci zvyžený prst, že jo? Protože to znamená, že nechce plně pracovat vlastně pro občany České republiky tady v České republice, protože boj je přeci ve sněmovně, to snad víme úplně všichni, že boj je tady ve sněmovně, tady je česká vláda a ta česká vláda pak má to právo veta, dokud nám ho teda nezruší, chtějí nám ho zrušit. Ano. Úplně nepřijatelný rozhovor německého velvyslance včera, máte to na iDNESu, který na férovku řekl německý velvyslanec v České republice, že je potřeba přerozdělit migranty k nám, že jo, samozřejmě ano. Taky, a že je potřeba zrušit právě ta. No, já být ve vládě, tak si ho okamžitě dám příkaz ministrovi zahraničí, ať si ho prostě pozve na mise zahraničí, aby vysvětlil tyhle ty slova. To je tak arrogantní narušení, prostě útok na naši státní suverenitu. Co si to dovoluje? Fialová vláda mlčí. No, protože je prostě zalezlá, nezlobte se za mě, v zadku prostě tomu Berlínu a Bruselu, až že už ani nevidějí prostě jako, už ani nic nevidějí. Už ani nevidějí svítání. No jasně, ale jako co to je, tohle to říct jsem přesvědčený maďarsko-německé vyslanec, tak je okamžitě na koberečku u maďarského ministra zahraničí, u Petra Szijjártó. Že by mohl být označen jako persona non grata za takovou. No to by se nabízelo, to já bych ho označil hned, protože co si to dovoluje? On to normálně, a Fialová vláda mlčí. Lipavský jak mlčí. To je normálně vlastizrádná politika, nezlobte se na mě. To je normálně servilní, oni z nás dělají prostě kolony. Tím myslím česká vláda, jo. Ale samozřejmě ta frakce je důležitá. Omlouvám se, ještě jenom teda velmi krátce. Takže v tom Evropském parlamentu funguje jako v českém parlamentu. Jo, to znamená, musíte mít klub. Je to jako fotbalový klub, jo, proto se jmenuje poslanecký klub to a v Evropském parlamentu se to jmenuje frakce. Sám nedokážete nic, je to jako ve sněmovně. Ve sněmovně, když byste byl nezávislý poslanec, nemáte šanci nic prosadit, protože ty zákony, ten zákon o jednacím řádu, jak v Evropském parlamentu, tak v České sněmovně, je nastavený tak, že spolu jednají ty frakce. Jo, že jednotlivec nic. A ty jednotlivý poslanecký kluby hledáte tu většinu, že jo, v podstatě, jo, pro sestavení vlády, pro nějaký dílčí hlasování o zákonech, pakliže to jde. Takže jednotlivec, to je vlastně ztráta úplně hlasu. Ano. Vlastně jednotlivci v Evropském parlamentu, kdyby se třeba dostal pan Reichl do Evropského parlamentu teoreticky, tak vlastně to úplně ztráta jakéhokoliv peněz na ten plát i toho... Takže máme málo mandátů, tak by to bylo ztráta mandátu
který by mohl fungovat v té určité frakci. No jasně, jako naše nic proti panu Reichlovi, nic jako tady nechci říkat konkrétně, ale já vám říkám jenom fakta, protože my už jsme tam, my tam jsme v tom Evropském parlamentu, vím, jak to funguje. A to znamená, když nejste členem frakce, tak nemáte šanci, protože tě europoslanců je přes 700. Vy ani nedostanete prostor. Vy nedostanete prostor, vy nemůžete nic navrhnout ani. Vy nemůžete ani k ničemu pořád mluvit. Tam máte 2 minuty v plénu na nějakým a nic víc. To znamená, je to úplně zbytečný propadlej hlas. To znamená, tady je strašně důležitý a proto se vždycky je potřeba ptát, v jaký bude frakci, v jaké frakci je ta strana, která kandiduje. Vlastně ty frakce jsou rozdělené na úrovni parlamentní stran všude. To už jsme si teďka krátce popsali. Takže vlastně ta strana, která nemá šanci být v žádné frakci v Evropském parlamentu, ten její kandidát, ten její europoslanec, je to úplně propadlej hlas. Protože to jenom 5 let mu budeme platit plat, nebo budete platit plat, nic neprosadí, jako jo, je to úplně k ničemu. To znamená, ať se to někomu líbí nebo ne, je to vlastně tak je důležité pro tu naši myšlenku společnou, to znamená svoboda, suverenita proti migraci, proti cenzuře taky mimochodem, kterou Evropská unie formou paní Jourové znutí, ano, nám tady ordinuje, že jo, i Maďarsku, i Polsku a tak dále, cenzura médií, sítí, pojďte se, jak paní Jourová před volbama zakročila na Slovensku, že jo, chtěla zakročit, že jo, pak si stěžovala, že na Facebooku je tam jenom jeden člověk, který tam provádí cenzuru, no neskutečný úplně, a to je hnutí ANO, že jo, přitom, jo. Takže tady je strašně důležitý v těch volbách do Evropského parlamentu se předem ptát na to, SPD, ano, SPD má tu jedinou vlasteneckou frakci, je v ní, kde jsou silní partneři, kteří vyhrávají volby nebo jsou už ve vládách v západní Evropě. To znamená, skutečně my máme potenciál, my jsme měli 74 europoslanců minulé, už tam byla ta blokační menšina, teďka máme šanci přes 100 europoslanců, takže tam skutečně můžeme reálně blokovat už. Teď je ambici, aby jsme byli nejsilnější frakcí, zrovna jsem o tom mluvil s Marin i s týmem Stino Chrupalou z AFD, jak jsem říkal, příští týden budu osobně mluvit taky s Matem Salvínem, mám jednání, takže naší ambicí je udělat nejsilnější frakci v Evropském parlamentu. Jo, takže to je reálná nabídka to SPD. Tohle to je všechno v rukách voličů. Protože SPD není osamocené. My máme ty nejsilnější evropské vlastenecké a konzervativní partnery. To znamená, tady je potřeba, abychom opět netříštili síly, abychom se koncentrovali, takže kdo máte rádi Marine Le Pen, kdo máte rádi Matea Salvino, kdo jim věříte, kdo fandíte i AFD a dalším, tak budou to hlasy vlastně i pro tyto všechny strany, to budou hlasy, když dostane hlasy SPD, protože společně budeme v té velké frakci, kde už dneska je Ivan David, tak budeme prosazovat tuto naší politiku. Sami neprosadíme vůbec nic a my jsme už té obrovské frakci jsme a společně prosazujeme naší politiku. Takže z tohoto pohledu samozřejmě hlas někomu individuálnímu, kdo tam pak 5 let bude sám, to je úplně vyhozený hlas, protože to máte, jako kdybyste chtěli hrát fotbalovou extraligu proti Spartě Slávy, ale měli jenom jednoho hráče na hřišti, oni jich mají 11, že jo. Je to úplně to samý, tak prostě nemáte šanci vůbec, i kdybyste byl sebelepší myšlenky, tak prohrajete všechny zápasy, protože prostě přesile 11 jedný nemáte na tom hřišti šanci, je to vlastně úplně to samý. Je to jako ve sněmovně, tak je to v tom Evropském parlamentu, úplně to samý. Tak. Vážení posluchači, my si dáme teď 3 hodinky přestávku a potom se budeme věnovat vašim SMS-kám a telefonátům. A znovu dopředu říkám, že budu vrát 1 SMS-ku, pokud bude hodně telefonátů a 1 telefonát, abych byl spravedlivý. Tak teď ta přestávka 4 hodinová. Máme po přestávce. Ještě jednou vítám předsedu hnutí SPD Tomia Okamuru. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchači. A než se dáme do vašich otázek, tak poslední otázka odsud ze studia. Tomio, kdy začne kampaň k evropským volbám z SPD? Tak my samozřejmě takovou ten zahájení kampaně už jsme částečně udělali, protože možná i mnozí posluchači Svobodného rádia vidí po republice naše bigboardy. Jeden má heslo společně proti migraci do EU, společně proti migraci do EU, a druhý má heslo zastavíme společně šílený Green Deal. Jo, a zastavíme šílený Green Deal EU. Kdo na tom bigboardu je? Tak, na všech těch bigboardech jsem já, Marine Le Pen a Matteo Salvini. A tady právě už na tom ukazujeme, že to pochopitelně se souhlasem i Marine Le Pen, i Mattea Salviniho, i ty hesla jsou s jejich souhlasem vzájemně,
Takže tady samozřejmě jde o to, zaprvé zastavíme šílený Green Deal, co to znamená? To jsou ty drahé ceny energie. To je ten problém, který ničí průmysl, ničí naše občany, ničí to peněženky našich občanů a zastavíme migraci do EU, jasné, my tady nechceme žádné africké islámské migranty, nechceme islám v Evropě a vůbec už nechceme v České republice takovéto migranty. A právě tady na tom už ukazujeme, to jsou důležitá téma, to znamená peníze, ceny energií, protože od drahých energií se odvíjí drahé potraviny logicky, to je, prostě snižuje to životní úroveň našich občanů. A samozřejmě ta migrace, to je zásadní téma, protože to tady, prostě to už tady nebude vůbec bezpečno. Takže a zase na těch billboardech ukazujeme to, o čem jsme hovořili před chvílí, že SPD není samo. SPD je součástí nejsilnější a jediné evropské vlastenské a konzervativní frakce v Evropském parlamentu. A společně právě hlas pro SPD znamená ve volbách do Evropského parlamentu, že společně s našimi partnery s těmi největšími evropskými vlastenskými stranami, všechno jsou to velké parlamentní strany, tak právě společně tento program máme šanci prosadit, než to ten, kdo prostě není v žádné frakci ani tím pár nebude, tak samozřejmě jak to může prosazovat, že na té evropské úrovni, to je logické, nemůže. Na vaše otázky, protože jich je hodně. Dobrý večer. Tomio, ať jsou okolnosti jakékoliv, měl byste se nějak dostat do otázek Václava Moravce. Myslím, že druhá strana by měla slyšet vaše názory. Probojujte se tam, prosím. Děkuji, Karel. Děkuji, Karle, ale probojovat se tam nejde. Mě už tam nepozvali 9 let a prostě oni mě nechtějí pozvat. Jako jo, prostě Václav Moravec a Česká televize mě prostě nechtějí pozvat do otázek Václava Moravce. Je to flagrantní, už 9 let jsem nebyl pozván, je to flagrantní ukázkové zneužití koncesionářských poplatků voličů SPD, protože 10% všech koncesionářských poplatků platí v podstatě voliči SPD, protože nás volí 10% voličů, jasně, ne všichni jdou k volbám, ale obrazně řečeno to tak je, tím myslím všichni občané nejdou k volbám a voliči SPD chodí k volbám, logicky, že jo, to je jasné, děkuju, ale takže opakovaně jsme na to upozorňovali mediálně všechno, prostě Václav Moravec si zprivatizoval za veřejné peníze tento pořad, podle mě je to normální, je to normální mediální podvodník. Že jo, protože on prostě preferuje jiné strany. Jo, kdyby to bylo v privátním médiu, ale tady je to médium za veřejné peníze. A prostě mě nepozve. Jako on mě prostě nechce pozvat 9 let, to je prostě nevídaná věc a nikdo nikomu to nevadí prostě. V České televizi to neřeší, prostě vláda tu to nezajímá taky, no. Ne, ty to jde vyloženě k duhu, že jo, to je ráda. No. Takže jdeme na další otázku. Takže jaký je řešení? Takže pak se samozřejmě SPD navrhuje zrušení koncesionářských poplatků, protože tohle to nemá cenu, protože to je normálně provládní televize. No. Provládní televize, protože předsedové jiných stran tam jsou, jo, jako hlavně té pětikoalice, no a předseda opoziční strany tam není, no tak jako bohužel to je prostě podvod normální, že jo, nic jiného to není. Tak, teď vemu telefon, jak jsem slyšel, dobrý večer. Dobrý večer, aby chtěl položit po otázku panu Okamurovi, mohu? No ano, se ve vysílání můžete. Dobře, děkuji, já se představím, já jsem Petr Bílý, první místo předseda hnutí referendum v Hlasvidu. A chtěl bych položit panu Okamurovi jednu otázku. Já jsem mu posílal e-maily, psal jsem mu na telefon a chtěl jsem se s ním skontaktovat, ale stále se mnou neskontaktoval, protože jsem iniciátor těch krajských referend a dalších věcí. A zároveň bych ho chtěl pozvat teď v sobotu 25.11. od 13 hodin v Hradci Králové je konference k přímé demokracii, tak zdali vyšle nějakého zástupce na SPD na tu konferenci, aby tam obhajoval třeba celosmrtní referendum. Dobře, děkuji za otázku. Poslechněte si odpověď rádi, prosím. Pane Bílý, děkuji, ale jenom jste mohl uvést celou pravdu, protože my už jsme se skontaktovali a osobně jsme spolu přeci mluvili. A bylo to při projednávání vaší petice v poslanecké sněmovně, kde já jsem, že jsem předsedou petičního výboru, tak jsme přeci spolu mluvili. Jo, takže my už jsme se skontaktovali, mluvili jsme spolu přeci a mluvili jsme spolu poměrně dlouze. Takže to je jedna věc, já rád s vámi si zase promluvím při nějaké příležitosti, není problém, takže vy prosazujete krajské referendum, určitě já jsem pro, krajská referenda už zákonně jsou, chtěli byste prosadit celostátní referendum, tady je přeci absolutní shoda,
A já si na to pamatuju velice dobře. Já jsem nabídl a požádal jsem vás, abyste podpořil požadavky SPD. To znamená, my ten zákon o tom celostátním referendu už jsem ho po třetí podal do poslanecké sněmovny třetí volební období a samozřejmě každá ruka se hodí z veřejnosti, z občanských iniciativ, abyste nám pomohli prostě vytvářet tlak na vládní poslance, ale i na hnutí ANO, které, jak víme, tak nechce celostátní referendum o mezinárodních smlouvách, například o vystoupení z EU nebo o té smlouvě, vojenské smlouvě mezi ČR a USA, kde hnutí SPD jako jediná parlamentní strana hlasovala proti, hnutí ANO hlasovalo pro tu možnou přítomnost amerických vojáků v České republice, takže tady taky vidíte jasný rozdíl mezi námi a hnutí ANO. Já tu smlouvu nazývám okupační. No, tak v podstatě to tak je. No, takže samozřejmě my jsme si to řekli, samozřejmě kdykoliv vás zase rád někde při nějaké příležitosti uvidím. Co se týče té konference, já bohužel u sebe, tak no, zkuste to pozvat, nebo ideální je, domluvte se, my máme přeci v Hradci Králové, máme tam poslankyni za Královéhradecký kraj, je poslankyně Lesenská, ale myslím, že nemusíme na konferenci o přímé demokracii obhajovat referendum, ne? Teď to jsme snad zajedno, teď vy prosazujete referendum, my prosazujeme referendum. Takže určitě souhlas, myslím, že není potřeba obhajovat referendum celostátní, to chceme všichni, ostatně Česká republika je poslední zemí v Evropské unii, která nemá zákon o referendu, takže myslím, že z tohle je to zřejmé, takže v každém případě přeji, ať se vám ta konference vydaří, 25. je dost narychlo, jako to znamená, to nevím, jestli vůbec je reálné to nějak teďka nějakým způsobem zprodukovat. Já jsem 25., jak jsem říkal, tak já jsem na tom zahájení naší frakce tak já jsem v Lisabonu, protože, jak jsem říkal, protože tam zahajujeme v pátek, den předtím zahajuje naše frakce, naše partnerská portugalská strana, to bude tam i Marine Le Pen a další, tak zahajujeme volební kampaň našich portugalských partnerů, bude tam se mnou i Radim Fiala, takže ten se bohužel taky nemůže zúčastnit, takže je to poměrně rychlo, ale jako my s tím problém nemáme, takže v každém případě přejovat se vám to vydaří, je to hodně narychlo a při nějaké příležitosti vás zase rád samozřejmě uvidíme. Je to skvělé, úplně je to skvělé, že se snažíte prosazovat referenda. Já se o to taky snažím už přes 10 let, takže tak, přeji hodně zdaru. Jdeme dál. Hezký večer, pánové. Děkuji SPD za uspořádání konference ke covidu. Co pan Okamura a SPD udělají proto, aby lidé, kteří se podíleli na nucení lidí k očkování neprověřenou vakcínou, byli potrestáni? Děkuji za odpověď, Jana z Pardubic. Ano, tak včera ta konference... To byste museli být ve vládě. No, tak samozřejmě včera ta konference měla obrovský ohlas a děkuju moc za tuto zprávu, protože to samozřejmě byl plný sál, bylo tam spoustu odborníků, lékařů, epidemiologů, mělo to i poměrně velký mediální ohlas, no a samozřejmě my jsme tam pojmenovali všechna ta fakta, ukázalo se, že prostě došlo na naše slova, že prostě taková ta vyjádření představitelů Babišovy vlády, kdy Babišova vláda prosazovala povinné očkování, protizákonné restrikce, protizákonné uzavírání prostě podniků, omezování prostě i prostě podnikání, omezování volného pohybu. Tam flagrantní byla, to jsem řekl já hnedka na úvod, protože jsem ten seminář zahajoval, byla to konference SPD, tak pro veřejnost, tak já prostě to, co říkal tehdejší ministr zdravotnictví Blatný, který říkal, že kdo bude naočkován, takže nemůže šířit koronavirus a takové věci. To prostě byly flagrantní lži a se všemi následky, které to dneska přináší, i zdravotními následky, a samozřejmě by bylo dobré, aby za to nesli konkrétní lidé odpovědnost. Je to tak? Tak budeme dál samozřejmě toto připomínat. Jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové, do studia Beta Svobodného rádia. Mám takový podnět pro skvělého Tomia na útok na Fialový hnus, a to zaměřit se na blízké okolí i samotného vlastizrádného premiéra. Tam to bublá pod povrchem jak sopka a smrdí jako tchoř. Vyvádění peněz přes neziskovky, barmské ženy například, finanční čachry na Ukrajině jeho příbuzných a tak dále.
rozvířit to v médiích a dostat ho do úzkých. Co vy na to? Díky za odpověď, přeji vám i panu Vladimirovi pevné zdraví a neutuchající drive. Díky moc, Bohdan ze Slezska. No samozřejmě máte pravdu, já myslím, že o těch bratských ženách, o té jeho neziskovce se mluvilo a je to potřeba prostě připomínat. Jo, jako oni, tahle ta fialová pětikoalice, oni hlavně prostě sami sobě přihrávají peníze, teď to vidíme. Ostatně připomenu, že právě poslanci Fialovy vládní pětikoalice si sami sobě letos v únoru prohlasovali zvýšení platů. My jsme hlasovali proti a naopak byl zamítnut můj návrh, kdy já jsem chtěl zamrazit platy na celé volební období. Tak jsem navrhoval po třetí. Mimochodem minulé volební období proti mému návrhu hlasovali i poslanci hnutí ANO, včetně Andreje Babiše, proti zamrazení platů politiků. A jestli si vzpomínáte, je to 4 roky zpátky, tak pak se hnutí ANO domluvilo s Piráty a z vládní tehdejší pěti koalicí, která je dneska vládní koalicí, a prohlasovali si zvýšení platů poslanců o 10% v minulém volebním období za vlády Andreje Babiše. Hnutí SPD bylo jediné proti. Takže toto je připomínám jenom, Andrej Babiš se na mě občas jakoby rozčiluje, že něco připomenu jako z těchto věcí, ale tak je to pravda. Je to prostě pravda, tak proč tak hlasovali? Nehledě na to, že podle stejného zákona měli valorizovat penze, důchody, no, jasně. A to si udělali novelu a okradli důchodce. Přesně, přesně, takže na jednu stranu, ale to už mluvíme o současném volebním období. Současná vláda. To už se týká té současné vlády, kdy oni sami sobě si zvýšili platy, ale zároveň zvýšili lidé, okradli důchodce a zvýšili lidem daně. To je neskutečný, úplně neskutečný. Já vůbec nechápu, kdo takovou vládu může vůbec podporovat, když je to úplně proti lidem jednej, ale úplně jako flagrantně úplně, jo, úplně ukázkově. Jo. Já to nechápu, jakým ještě někdo může věřit. Já jsem četl, Tomio, nedávno takový seznam oblíbenosti premiéru z celého světa. No to už byl opakovaný, ale opakovaný průzkum, ano. A premiér Fiala byl na posledním místě jako nejméně oblíbený, ano, premiér na světě. Už dvakrát po sobě. No na ano, stane. To byl průzkum, to je renomovaná americká průzkumná agentura, jmenuje se Morning Consult. A už to byl druhý průzkum v letošním roce, kdy oni si vlastně v každý státě z těch demokratických států si dělají průzkum popularity lídrů. Takže proč lídrů? Protože v některé zemi je tím nejvyšším politikem prezident, je to třeba Francie nebo USA. No, když je prezidentský systém. Přesně, že tam mají prezidentský systém a v jiných zemích je to premiér, jo, což je třeba Česká republika, že je to třeba Německo, že jo, a podobně. Takže udělali průzkum a premiér Fiala opakovaně je nejméně populárním politikem v tom světovém srovnání, je to popularita v té vlastní zemi u těch vlastních občanů. Takže je to opravdu šílený. No a teďka řeknu trošku kacířskou myšlenku, byť je to špatně, já bych ještě pochopil, kdyby někdo třeba jakoby fandil té vládě, kdyby ta vláda dala lidem, ale zároveň oni si dali taky sobě. Jo? To třeba dělal Andrej Babiš, jo? Protože sám si hlídal dotace pro Agrofert, ale zároveň dával i vlastně důchodcům a dalším. Jo? Takže proto teďka vidí spoustu lidí jako menší zlo ve srovnání s Fialovou vládou. Já s tím rozhodně souhlasím, že já si myslím, že jakoby by si lidi neměli, jako by jsme měli myslet, když už do té politiky někdo jde, tak by měl myslet na ty lidi, že jo, hlavně. Ale Fialová vláda, ta sama si přidává a ještě lidem bere, což je úplně neuvěřitelný. Tohle to v historii končilo prostě pučem nebo nějakou defenestrací. Další telefonát beru, jestli se mi to podaří. Tak, slyšíme se? Dobrý večer, neslyšíme se. Takže vemu SMSku. Pán to si nevydržel. Dobrý den, pánové, vláda plní. Taky, vemu ten telefon teď. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Ruda z Prahy. Zdravím všechny ve studiu i posluchače. A já bych chtěl jenom k té WHO pandemické smlouvě jednu zprávu říct, že 4. července letošního roku v Evropském parlamentu byla odstartována nová evropská občanská iniciativa, jmenuje se Důvěra a svoboda, Trust a Freedom, ke zpochybnění pandemické smlouvy. A na stránkách euci.info je od 28. listopadu možno petici podepisovat ve všech 27 zemích Evropské unie.
a jeden ze zakladatelů té iniciativy ze 7 byl Ladislav Vrábel. My jsme o tom tady s panem Vrábelem hovořili přímo ve svobodném rádiu těsně po tom, co měl ten svůj projev v Evropském parlamentu. Ale podstatná novinka je, že od 28. listopadu se dá ta petice podepisovat. Dobře, děkujeme za informaci. Tak, děkujeme za informaci. No, je prostě dobrý, když mě se hrozně líbí a tady samozřejmě chválím, tady pan Vrábel se je aktivní, pan Bílý, který před chvíli telefonoval, je aktivní ohledně toho referenda, takže aby to nevyznělo vůči panu Bílému, třeba, že jsem byl kriticky, to ne, naopak jsem to chválím, tyhle ty iniciativy, je to super. Protože čím víc nás bude, čím víc se vzájemně zapojíme, dneska třeba probíhala ve sněmovně, já jsem, že jo, protože to bylo na petičním výboru, tak jsem tomu předsedal, byla tam výborná petice, přes 10 000 podpisů. Vlastně jedním z těch petentů, co to iniciovali, byla paní Lenka Procházková, kterou zajisté znáte. A byla to petice právě proti té obranné smlouvě, nebo proti té vojenské smlouvě USA ČR. Dále to byla petice za referendum o vystoupení ČR z NATO a tak dále, takže tam byla pěkná účast a právě tam bylo, zúčastnili se té petice řada těch osobností lidí z té vlastenecké scény, tak jsem je rád viděl a měl jsem z toho strašně dobrý pocit, protože tam vystupovali postupně na mikrofon a jsou to právě zástupci těch menších vlasteneckých stran, takže já jim hrozně všechny pochválil, je chválím. Taky jsem si se spoustou z nich po skončení podal ruku, promluvili jsme, prohodili jsme pár slov a měl jsem z toho strašně dobrý pocit, jak prostě společně v těch tématech se táhne za jeden pro vás a prostě společně jsme silnější, takže znovu jsem s těmi, s kterými jsem mluvil, tak jsem je znovu poprosil o podporu SPD, protože samozřejmě my ty preference máme, my jsme v té sněmovně a hlavně smíme čištit ty síly, to by bylo úplně to nejhorší, protože znova tady může vládnout Fialova pětikoalice, ale měl jsem z toho strašně dobrý pocit z té dnešní petice, protože opravdu to tu petici iniciovalo x takových těchto aktivních lidí a zúčastnili se tam jako řečníci z té naší vlastenecké scény a bylo to super, měl jsem z toho strašně dobrý pocit, takže se těším se na setkání a další spolupráci. Tak já trošičku takovou tu adoraci teďka zbortím. Dám krk a mám jen jeden za to, že až budou v roce 25 sněmovní volby, takže právě tyto marginální malé strany, které mají stejný název, postoj, názor, půjdou opět samostatně do voleb s vidinou získání 1,5% státního cecíku otevřeného a zase roztříští vlastenecké hlasy. Pamatuj si, a vyvážení posluchači, dneska máme 21.11.2023, 21 hodin 35, 53 minut, vteřin, kdy jsem říkal, že půjdou tyto strany znovu samostatně do voleb a znovu budou umožňovat úspěch této pětidemolice. Tak samozřejmě já k tomu přistupuju, protože máme 2 roky do sněmovních voleb, to budou ty klíčové volby. Já prosazuju předčasné volby, ale zatím má koalice většinu, má většinu 108 hlasů ve sněmovně, tak uvidíme. Proto budou důležité ty eurovolby, protože v eurovolbách Česká republika volí 21 europoslanců a když ta pětikoalice získá menšinu, tak samozřejmě to může způsobit velké zemětřesení v koalici a ta koalice může padnout, protože pak se blíží sněmovní volby, v kterých oni musí uspět. Takže si dokážu v takovém případě, kdyby třeba pětikoalice získala z 21 třeba 8 jenom europoslanců, zbytek získalo SPD s ANEM, tak samozřejmě to bude velký zemětřesení by mohlo být. Kdyby to byl takový rozdíl, jestli to bude 11-10, tak to si myslím, že ne, ale když to bude jinak, tak to může velký zemětřesení. Kdyby tam byl velký rozdíl, tak by to určitě rozhýbalo ty stojaté vody. Rozhýbalo, dokážu si představit, že by tady zase hrála pětikoalice habaďůru, ale aspoň by se to trošku rozhýbalo, že by prezident Pavel, který podporuje pětikoalici, samozřejmě to vidíte. Vidíte, už je rok prezidentem skoro a jako kdyby nebyl takový prezident, ani nic neudělal. Takže jediné, co jsme si všimli, je, tak vlastně podepsal okradení důchodců 2x. Teďka podle všeho podepíše zvyšování daní.
No a pak si vzpomínám ještě v podstatě, jo, pak si vzpomínám, že jezdil na motorce jako prezident, takže bez to, helmy. No, bez helmy, takže ale tak to nic občanům nepřináší. Potom šel říct ještě něco do Kyjeva a potom si vzpomínám, že na Terezínské trizně řekl, že my máme, být odpovědní taky za zločiny druhé světové válce. To jsem nestačil zírat. On si spletl úplně agresora s útočníkem. Jo, a teďka aktuální kauza je, že chce prolomit Benešovy dekrety a jedná z Lichtenštejnem, což je úplně přijatelný pro mě. Ale chtěl jsem jenom říct, že je tady, dokážu si představit scénář, je to jeden ze scénářů, ke kterému by v takovém případě došlo, že prezident Pavel jmenuje úřednickou vládu, která ovšem bude vládnout opět s podporou pětikoalice. Pětikoalice bude chtít rok před volbama, pakliže by propadly v eurovolbách, aby se jakoby zapomnělo, protože oni ví, nebo využívají taktiku, že občané mají krátkou paměť, jako říkají v té pětikoalici, ale doufám, že nemají. Tak a rok by vládli jakoby úřednická vláda, kterým by slíbili pak nějaký pašalíky, protože se budou muset obětovat, že jo. No a oni budou spolíhat na to, že rok vlastně u té vlády nebudou, lidé zapomenou, aby tam byli znova. Takže tenhle ten scénář je, prosím vás, úplně reálný, ale samozřejmě pořád by to byl lepší scénář, než by ta pětikoalice dovládla, podle mě, protože aspoň bychom vytvořili nějaký tlak, takže prostě ty eurovolby budou klíčové pro to, aby se rozhýbala případně ta vláda. No a co se týče toho tvého scénáře, který si představil, no, už ten scénář tady byl několikrát, ten, který si řekl. Nicméně já, stejně jako jsem Andrej Babiš, já jsem konstruktivní, mě o žádné vlastní ego nejde. Já chci, aby lidi měli víc peněz, bezpečí, spravedlnosti. To znamená, potřeba se spojovat se proti fialové vládní pětikoalici, proto já budu doufat a přát si, a i tím dnešním vyjádřením, který jsem tady řekl v rádiu, tak jsem, myslím, všem podal prostě ruku, všechny jsem prostě, jsem jim otevřel prostě jakoby ten prostor pro spolupráci, pojďte spolupracovat, pojďte prostě táhnout za jeden pro vás a cílem je prostě, aby vlastenecky a konzervativně smýšlející občany strany prostě tady získali víc procent, ty reprezentuje podle průzkumu, zatím je tady SPD, které má jasná preference, žádná jiná strana se k tomu neblíží, s Trikolorou už máme memorandum, takže ta už je s námi a samozřejmě to chceme posilovat, no, takže já přesto všechno, co jsi řekl, a už to v minulosti byla tato zkušenost, že zbytečně propadly hlasy a kvůli tomu mimochodem i teď tady vládne Fiala pětikoalice, já znova budu vyzývat ostatní ke spolupráci, znova říkám, já žádný vlastní ego nemám v tomto, pro mě je důležitý, aby tady byla, aby lidi měli víc prostě peněz, aby to byla konzervativní vlastenecká vláda, aby jsme prosadili náš program, takže Okamura se klidně, takže já nemám problém říkat, já nechci pořád říkat SPD, prostě pojďte táhnout za jeden pro vás, pojďte nás podpořit. Je to v historii České republiky poprvé, po těch volbách v 21. roce, kdy vládnoucí koalice nemá přes 50%. Ano, ano, je to tak, nezískala poprvé, přes polovinu většinu hlasů voličů, ano. Ano. To je poprvé v historii České republiky. Ano, je to tak. Je to poprvé v historii České republiky, kdy nám vládne vláda, kdy ta koalice, ty vládnoucí strany nezískaly většinu hlasů voličů. Přesně. A je to díky tomu, nebo kvůli tomu, bohužel, kvůli tomu, že propadl ten milion hlasů pro ty strany pod 5%. Takže ta vláda vlastně nemá. No, tak ale je to tak. No, voliči tak rozhodli, tak příště bych si přál, aby to bylo jinak. No. Tak já bych si to přál také, nevěřím tomu. Dobrý den, pánové. Vláda plní zadání globalistů. Vypadá to, že už jde hlavně o záchranu národního státu a likvidaci fašismu. Uděláte si podrobný rozboj předvolební kampaně pana Fica, kterému se podařil návrat do vrcholné politiky. Jsem volič SPD a ráda bych vás už viděla ve vládě. Lenka Běláková. Samozřejmě děkuju, Lenko, děkuju za podporu, děkuju, že nám dáváte hlas. Samozřejmě my pana Fica podrobně sledujeme, jakým způsobem tam i probíhala kampaň. Samozřejmě Slovensko má trošku jiná specifika, má trošku jiná témata. Mimochodem je to i třeba z toho pohledu, že se že slovenské vládě podařilo lépe vypořádat jistě s těma cenama energií. Oni mají na polovičních hodnotách, než máme my. Zase tam mají samozřejmě jiné problémy. Takže samozřejmě, ale to my ty okolní státy samozřejmě analyzujeme a souhlasím, že my máme ambici být ve vládě. No tak to jsem měl vždycky teda, ale samozřejmě rádi bychom byli součástí příští vlády a zjednali pořádek, aby prostě český občan byl na prvním místě. Prostě zvrátit tady tomu řád ten, aby prostě, protože tohle to, co tady předvádí Fialová vláda,
To je vlastně úplně už... To je spěřování to je České zmatek, republiky do argentinského státního krachu. No jasně, je to tak, ale hlavně vidíte, že oni si vůbec už neví rady. Oni neví, už Fiala, on se ani už neobjevuje teďka, on neví si už vůbec rady, to je katastrofa, to mají být ještě 2 roky u vlády, no hrůza. Tak dobrý večer, pánové, tak opravdu je paradox, že u nás skrývající se Ukrajinci podle naší vlády dezertéři nejsou. Je to tak. Ale naši chlapi v případě odmítnutí bojovat za cizí zájmy, třeba na Ukrajině, by dezertéry byli. Tak teďka ale vemu telefon, který už tady občas hodně volil, pak to dočtu ještě jednou. Takže teď mám ten telefonát. Tak dobrý večer, Pepo. Tak já jsem vzal telefon a on to... Ne to. Takže fakt ty paradoxy už moje hlava nepobírá. Hezky večer, Silvie, Ústí nad Labem. A co říkáte na to, že vláda chce zmrazit ruský majetek na prostý magoři? No, pojďte se, zmražení ruského majetku. Takhle, ať si o tom konfliktu myslíme, co chceme, tak prostě mi připadá, že vláda neřeší prostě pointu těch problémů, co tady jsou. Jo, protože jako, co řeší zmražení ruského majetku pro to, aby Češi měli více peněz a bezpečí a spravedlnosti, což je můj politický program, program SPD. Co to vyřeší? Já se chci zeptat. Rusko po sankcích, které uvalila Evropská unie a s kterými plně souhlasila, mimochodem i Andrej Babiš tím souhlasil, Hnutí ANO a pětikoalice. Ano, je to tak, Andrej Babiš. Hnutí ANO hlasovalo i pro, a podporovalo a podpořilo i posílání zbraní na Ukrajinu. My jsme byli jediný SPD, bylo proti, i proti sankcím. Ale já jsem říkal jednu věc u těch sankcí. Já chápu, že když je někdo zločinec a já nevím co všechno, že se na něj třeba uvalí sankce. Ale já jsem upozorňoval, že sankce na Rusko nemají smysl, protože to poškodí ve finále Českou republiku a naše občany. Blázni bláznivý, který vůbec neví, která bije, to zná Fialová vláda vedení Evropské unie a hlavně Fialová vláda, prostě na to kývli. No a jaký je výsledek zase po 2 letech útoku na Okamuru, který to jako jediný říkal, protože a hnutí ANO Andrej Babiš s tím souhlasil. Takže jediná opozice, která to říkala, že Rusko, jak víte, tak bohatne, že jo, ruská ekonomika sílí, Rusko se dalo dohromady, vytvořilo si BRICS s Čínou, prostě s nejlidnatějšími zeměmi, které mají prostě značnou část prostě i světových surovin, je to od Brazílie, Jihoafrická republika, Indie, Čína, Rusko, chce se tam přidávat teďka mnoho afrických zemí, Egypt, 60 států. Turecko prostě. Takže a všechny spojuje jedna věc. Všechny spojuje vlastně, kulantně řečeno, kritika vůči Evropě a Americe. A špatné zkušenosti, které mají s Amerikou a s Evropou. Neboli, ať si myslíme o Rusku a o Číně, co chceme, tak úplně ujíždí vlak Evropské unii. Úplně nám ujíždí vlak, ocitáme se na vedlejší kolej, podporujeme tím, že servilně se tady podporuje politika Spojených států, jo, a politika tady úzkého vedení Evropské unie těch globalistů, který mají sami vystaráno už. A je to tak hloupá, nebezpečná politika a v podstatě my i surovinově jsme na těchto zemích závislí, no tak vy jste ropa, vy jste, jo, a tak dále, je to úplně šílený. A teď si vemte, že v podstatě se to blíží skutečně k tomu, že ta Evropa to prostě v jednom okamžiku přestane zvládat. Jo? A to už teď je problém. Že jo? Teď už nemáme léky, protože si vyrábí stejně v Číně, v Indii ty léky. Teď se Evropa není soběstačná vůbec, ani surovinově nejsme soběstační. Evropa jako jediná má Green Deal EU. No, Green Deal vůbec neexistuje v Ázii. To znamená, my jsme si sami sobě vlastně zadělali na to, že máme drahé energie a nejsme konkurenceschopní. Prostě je to od 10 k 5 a je to samozřejmě problém. To znamená, ty sankce, vlastně my jsme manipulovali vlastně vedení, česká vláda, vedení Evropské unie a další ty vlády, co tady vládnou, tyhle ty prounijní, vmanipulovali do Rusko do situace, Rusko, které chtělo s námi spolupracovat a obchodní výměna bez problémů fungovala, tak my jsme vmanipulovali Rusko, když to řeknu úplně na rovinu, to situace,
že ono okamžitě začalo jednat s jinými partnery, kteří ochotně hnedka samozřejmě začali jednat, ať je to Indie, Čína a další. No a ještě to pokračuje dál, že jo, takže jsme za užiteční idioty. Jsme úplně za idioty, jo, ale na to ale tvrdě finančně doplácí všichni čeští občané. No a oni ještě nás vlastně si udělali svoji vlastní alternativu NATO, svoji vlastní alternativu EU, obchodního hospodářství, takhle ono to bude pokračovat ještě samozřejmě. Já úplně očekávám, že to bude i hlubší spolupráce ohledně samozřejmě obrané situace. No a jediný z těch evropských zemí v podstatě, který se snaží dělat suverénní solitární politiku, velmi obtížně samozřejmě, protože je to malá země, tak je Maďarsko vlastně. Jo? Uvedu jenom tři fakta. Krátky tři fakta. Ano. V první řadě, podle vyjádření vedení Gazpromu, má po sankcích za rok 2023 Gazprom 2 až 2,5 násobné zisky jako před sankcemi. No, to je za prvé. Za druhé, veškeré sankce uvalené na Ruskou federaci platí pro Evropu, netýkají se Spojených států. Obchod po uzavedení sankcí Spojených států a Ruska se zvedl o 17%. A poslední fakt, veškeré suroviny, na kterých se Evropa životně závislá, například hliník, protože bychom ani neměli na pixli od piva, tak se prodávají z Ruska do Evropy přes prostředníky. Ropa se prodává přes rozníka. Největším dovozcem plynu skapalněného není Spojené státy, ale Indie, protože to se kupuje od Ruska. Takže navíc Spojené státy tam kupují ve Vladivostoku, jim to tam skapalnějí, naložejí na lodi, oni to přivezou do Rotterdamu, tam to zase splynují a posílají nám. Takže jediný, kdo na těch sankcích vydělává, jsou prostředníci a Spojené státy, jak jsi říkal, a prodělává celá Evropa. Tak a vydělává Rusko na nich ještě, že jo? Práce řečeno. Ano, jako to znamená, vydělává na tom, takže Rusové vydělávají víc a my prostě na tom, my jsme poškození, úplně poškození, prodělává Evropa a hlavně kvůli neschopné vládě my ještě proděláváme echt, ale to už jsme teda jako, to už jsme probrali samozřejmě, jo. To znamená, je to prostě opravdu šílené, takže ať si myslíme o Rusku cokoliv, to tady teďka není předmětem té otázky, tak fakta jsou to, co jsme řekli, že ten, kdo prodělává na sankcích a upozornili jsme na to osamoceně SPD, tak je Evropa, je to střední Evropa, je to Česká republika. A ten, kdo na těch sankcích, proti ruských sankcí vydělává, je Rusko jako tomu ekonomika do nahoru. Takže to prostě je, jako to je fakt jak u blbejch. Ale dokud tady bude Pekarová a Fiala budou vedení této země a Rakušan a Bartoš a Jurečka, tak všichni budeme na tyto, omlouvám za to, politické hlupáky, pořád na nich budeme doplácet. Je to úplně šíldícíma nechtějí, jak už jsme probrali jedna tady ta Nigérie s tou Saudskou Arábií. Je úplně zesměšnili naší republiku, přitom si nás vždycky tak vážili v těchto zemích a našich produktů. Tak, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapalé, zdravím skvělého Tomia, ahoj Tome. Ano, Pepa, ahoj. Děkuji za telefon zase. Děkuji. Skvělý pořád. Já bych chtěl připomenout ten systém toho, že v tom Evropském parlamentu v té ID, národní straně, může být jenom jeden národ z Evropské unie, nebo jedna strana, takhle jedna, nebo hnutí z jednoho národa. Jo, tak dobře jsem to pochopil. Ano, já to ještě upřesním. Není to pravidlo všech frakcí, protože v některých frakcích, v těch prounijních, jsou tam třeba za Českou republiku, jsou tam třeba dvě strany. Myslím, že v té jedné ve stejné frakci je TOP 09 z KDU snad nebo takhle nějak, jo. Protože jo, ale u nás je to tak, v té jediné velké vlastenecké frakci, vlastně jediné frakci, co tam je, tak je to za každý stát jedna. Jo, jenom abych to upřesnil úplně. Super, a právě tohle je ten impuls pro tyhle ty naše všechny rádoby vlastence a Čechoslováky a Bůh ví koho, o to sjednocení, protože tady jde opravdu o to, aby jsme mohli posílit a aby zapomenuli na revoluce. Oni furt nějaký revoluce, ale čím se máme bránit? Když nemáme ani holinky pro vojáky, ani položky. Jo, čím se chtějí bránit nějakou revoluci, ani cepy, ani tohle nemají. Takže mě tohle to štve
A jediná cesta je tím, že zahodně ty svý ega a spojíme se a dáme hlas všichni SPD. Dobře, a proto máme možnost to změnit, protože revoluce se nedělá takhle násilím, ale revoluce musí začít tam, kde vznikl ten problém. Jo, a dobře, Pepo, dobře, to, dobře, děkujeme za telefonát. Děkuji taky moc. Dobrou a zdravím všechny opravdový vlastence a držme se a dobrou noc. Děkuji moc za telefon, Pepo, a děkuji moc za příspěvek. Děkuji. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapale a vážený pane Okamuro. Otázka. Lze prosadit i třeba ústavně psychologické testy pro poslance a vládní činitele? Musím se podrobit psychologickému testu, když prodlužují zbrojní průkaz. A vládní činitelé, kteří mohou způsobit mnohem více škody na životě, zdraví a majetku, mít nemusí. Děkuji za odpověď. Přeji zdraví, Martin, Československý. No tak samozřejmě výběr poslanců, senátorů je výběr ve volbách, to je prostě demokracie. No, takže... Ne, jestli ale se nedá zařístit, aby prošli nějakým vyšetřením psychiatrickým, jak na tom jsou. Ne, já té otázce rozumím, to je prostě výběr, my máme v ústavě, že každý občan České republiky má právo být volen a volit. Neboli i vězeň, který je odsouzen třeba za vraždu na doživotí, tak má právo být volen. Pozor, a právo volit. No, stoprocentně. Jako může kandidovat. Jo, může kandidovat. Otázkou je, jestli ho někdo zvolí, protože těžko může dělat třeba kampaň a podobně. A samozřejmě i do věznice přichází volební komise s volební urnou. Že jo? To znamená, tak to je postavená česká demokracie. To znamená, je to na volbě lidí, koho si zvolí bez psychologických testů. Je to samozřejmě tak... To je těžko hodnotit, to podle mě asi změnit nepůjde, protože někdo, já vám dám příklad, někdo si třeba o paní Pekarové myslí, že je v pořádku, to si myslí celá vládní pětikoalice, proto i celá vládní pětikoalice, poslanci celé vládní pětikoalice ji zvolili předsedkyní sněmovny, ano, ona je zvolená, ona potřebovala hlasy v podstatě všech, takže Piráti, ODS, TOP 09, STAN a KDU-ČSL, všichni tito poslanci zvolili paní Pekarovou předsedkyní sněmovny, třetí nejvyšší ústavní činitel, jeden z tří nejvyšších ústavních činitelů v České republice. Premiér je čtvrtý. No jasně, ale ty tři jsou jako ti tři. Prezident, předseda senátu, předseda sněmovny čtvrtý je premiér, přesně. Takže, no a zároveň si řekněme B, že samozřejmě tito poslanci vládní pětikoalice můžou kdykoliv odvolat. Ani to nechtějí udělat. To znamená, proč o tom hovořím? Když se ptáte na psychologické testy, tak vidíte, že ty názory mezi lidmi jsou různé. Jo? A teď je, a asi to mají skutečně rozhodnou volby, ale my bychom rádi tam přidali ten element toho, ten instrument toho referenda a přímé volby a odvolatelnosti politiků. To je program SPD, aby i během volebního období mohli občané zjednat korekci. Jo, protože 4 roky jsou dlouhá doba. A to je mimochodem taky program SPD a rozdíl mezi programem SPD a ANEM. Že ANO prosazuje zastupitelskou demokracii, jako zbylá pětikoalice. A my prosazujeme přímou demokracii. Takže psychologický test asi by bylo náročný. A vím, jak jste to myslel, samozřejmě děkuju za ten dotaz. Protože vidíte, že většina současné české sněmovny si myslí, že paní Pekarová je v pořádku. A podporují. Ano, většina. Národ si to nemyslí. Většina 108 poslanců z 200 si to myslí. Takže já si to nemyslím, takže vidíte, jak je to těžké s tím, jak to kdo vnímá. Tak, jdeme dál. Jaký Řehka dnes prohlásil, že se musíme připravit na atomovou válku. To znamená, že již máme atomové zbraně a napadneme Rusko? To je ode mne jistá nadsázka, ale on to myslí vážně a nechápe, že by to byl konec planety. Opět skvělý pořad, díky vám, Vašek VPS, o kolik jsme přišli ročně turistů a tím pádem i financí. Jinak pan náčelník generálního štábu Řehka skutečně hovořil o tom, nejdřív v souvislosti s rusko-ukrajinským konfliktem, nyní hovořil teďka v souvislosti s palestinsko-izraelským konfliktem
ale zopakoval, že v případě vypuknutí jaderného konfliktu státu NATO a Ruské federace bychom byli v první vteřině ve válce. To znamená, že by v první vteřině války sem přilítli rachajtle. Tím to asi chtěl říct. Mně se některá vyjádření, už to sleduju po dobu působení paní ministrině Černochové, protože to je její kůň, pan Řehka je její kůň, je to člověk, kterého si vybrala paní ministrině obrany neboli války Černochová, která je úplně nekompetentní a já myslím, že vůbec takový člověk nemůže být ministrem obrany, ta plácá úplný nesmysly, to je bezpečnostní riziko pro Českou republiku, tato ministrině. Já vám řeknu konkrétní příklad, vzpomeňte, jak říkala poté, co raketa dopadla na polské území z Ukrajiny, tak ona hned tu vteřinu napsala, že to byla ruská raketa, a chtěla vyvolávat válku NATO proti Rusku, to znamená České republiky proti Rusku. Pak se v zápětí se ukázalo, že po prošetření polských, ale i amerických orgánů se zjistilo, že to nebyla ruská raketa, ale byla ukrajinská ta raketa. To znamená, ten člověk je regulérní blázen. Jako to je prostě, to je mimořádně nebezpečný člověk. Ta paní ministryně Černochová obrany z ODS, mimořádně nebezpečná žena, jako a to já mám ženy rád, ale tady to jenom říkám, mimořádně nebezpečný politik a člověk. A je to vůbec žena? Který by nás, no tak jo, myslím, že jo, ale chci říct, nebo je, to zase já bych... Tak nebá, ona prosazuje 89 pohlaví, no tak se ptám. No, tak já zase jako to, ale já tady budu hovořit nějakým způsobem, si zachovám to, ale chci prostě říct, že to je opravdu nebezpečí. Ta ženská je nás schopná, tato žena je nás schopná zavléct do války celou republiku. A chybnou informací úplně, jenomže je aktivista, jenomže neuvažuje s chladnou hlavou. To je prostě politický blázen ten člověk úplně. Tam nemá co dělat vůbec. Jako jo, stejně tak to je její vyjádření, že máme vystoupit z OSN. Ten člověk poškodila celou Českou republiku. Byl to jeden z důvodů, proč s náma odmítla jednat samozřejmě Saúdská Arábie o té ropě a podobně. Jako, ale hlavně ta vláda, to je typický reprezentant Fialy vlády. To znamená, oni chtějí zavřít kohoutky na ropu s Ruskem a zároveň nejsou schopní dojednat alternativu. No to jsou blázni, ty by měli okamžitě vypadnout z té vlády tyhle ty lidi. Škodí úplně všem, dělají ostudu úplně po celém světě, poškozují Českou republiku ti lidi amatérismem. To znamená, vzpomeňte taky, jako ona okamžitě vyzývala k persekuci toho pana plukovníka, toho letce, po tom projevu v tom Žatci, jestli si pamatujete. Jo, to prostě, já jsem se ho zastal samozřejmě, to je úplně neuvěřitelný. Mimochodem, já jsem byl uctít teďka, jako jezdím každý rok jedu do ruzinských kasáren, kasárny Ruzině v Praze. Viděli jsme. Připomenout si památku 17. listopadu 1939, protože v kasárnách byli zastřeleni český vlastenci. A paní Černochová zrušila, aby na tomto pětním aktu byli vlastně ty vojáci, kteří tam vlastně pomáhali skladením věnců a hrála tam vojenská hudba, aby jsme uctili památku těchto popravných vlastenců, vlastně nacisty. Paní Černochová to zrušila, jo, takže jsme tam prostě od loňska sami. Dobře, já jsem si ten věnec nesl sám, to je v pořádku, protože myslím, že je to i jako moje čest, je to hezký, že si ten věnec nesu sám, protože když jdeme uctít památku popravných vlastenců prostě a prostě hrdinů českých, já s tím vůbec nemám problém, ale naopak mi to připadalo, že to bylo pěkný, jakože je to to minimum, co můžeme udělat, ale to, že že ministryně obrany Fialy vlády, že Fialová vláda takhle se chová prostě k vlastencům, k českým vlastencům, který položili životy a byli zavražděni nacisty za druhé světové války, respektive na počátku druhé světové války. No to je ta, asi víte, o čem hovořím, to byly ty studentské demonstrace, Jan Opletal a podobně, který ta zemřelo pár dní dříve, že jo, ale to je ten 17. listopad, proto se 17. listopadu, mimochodem proto z tohoto důvodu, protože pak to bylo vyhlášené jako Mezinárodní den studentstva, tak proto 17. listopadu 89 vlastně ty studenti tady udělali tu demonstraci 17. listopadu, takže ten prvopočátek, ten základ, ta pointa celého toho 17. listopadu 17. 1939 a jak víte, nikdo si ho nepřipomíná, jediné SPD tam chodí na tuhletu akci a připomínáme si ho, toto datum, které je klíčové v podstatě, ale to dobře, že ostatní chodí na národní, OK, je to kohokoliv volba, dobře, i 17. listopadu 89 je nějaké výročí, nebo je výročím.
Ale to, že ministryně Černochová ještě proaktivně zruší a poníží vlastně tu pietu v těch ruzínských kasárnách, to je odporný. Jako já, ten člověk nehájí české zájmy, jako to nemá s vlastnictvím vůbec nic společného, ale navíc ještě škodí. Jako bylo mi z toho smutno, že ona takovýmhle způsobem vlastně se snaží poškodit všechny, kdo si připomínají tato výročí. A proč to dělá, si říkám? Proč to dělá? Ten člověk je prostě zaprodaný nějaký, ten je proti České republice. Jako jak takhle takovouhle památku, kterou všichni známe 17. listopadu 1939, co se stalo, tak ona to ještě poškodí. Kdyby to nechala aspoň bejt, aby jsme se důstojně připomínali. Ona ještě škodí. To je hrozný. Protože je to hrozný, co předvádí Fialová vláda. To bylo, protože tahle Fialová vláda... Nevyhovuje to Němcům prostě. Přesně tak. Tahle Fialová vláda otáčí záměrně historii. Ano. Právě protože ta historie našim velkým sousedům vyhovuje. No. Já se zeptám poslední otázku dnešního pořadu. No, já teda ještě jenom dodám. Byť nikdo přeci nic nemáme proti Němcům, proti současným Němcům. Byť já sám jsem jednal, teďka v sobotu jsem jednal s předsedou AfD, to naše partnerská strana v Evropském parlamentu. Oni se samozřejmě distancují od nějakých zločinů nacismu a podobně. Jsem s nima probíral to tady, co tady vykládají tady nějaký mainstream média, nebo někdo tady plácal. Já jsem s nima o tom mluvil opakovaně s předešlým předsedou Jorgem Mointenem, teďka už Timo Chrupala, že jo, ale prostě jako já chci jenom říct, že jako to přeci, proč bychom měli zapomínat na historická fakta, když to přeci nic není proti současným Němcům. Já jsem přesvědčen, že většina současných Němců chce mír a vidíme to i na preferencích AfD, že jsou nespokojeni s tou prounijní politikou i s promigrační politikou. Prostě já myslím, že je to prostě normální země s normálníma lidma, jako jsou Rakušani, jako jsou všude, jsou špatní, dobrý lidi, to je jasný. A nemůžeme všechny házet prostě do takzvané kolektivní viny v současné době, že jo. Ale to přeci neznamená, že budeme mlčet k tomu, k našim důležitým součástí naší historie a nemůžeme si to připomínat, takže někdo nás bude umlčovat, že jo, to je přeci špatně. Já poslední ten dotaz, co říkáš na to, že jsem se dočetl, že naše tato vláda chce zrušit státní svátek 8. května v tom znění, jakože to je výročí konce druhé světové války, a že to chce přejmenovat na porážku nacismu spojeneckými vojsky v čele s USA. Tak o tomhle jsem neslyšel, to možná... Já jsem to četl někde. Já jsem o tom ještě neslyšel, tak pravda, možné to je, ale já tuto informaci nemám. Bohužel nemůžu obsáhnout všechny informace, které jsou... Já nevím, jestli to byla pravda, já jsem to jenom četl. Které zazní třeba někde na výboru ve sněmovně, kde já nejsem ani členem, ale určitě, když by to bylo nějaký téma, tak tomuhle tomu se věnuje hodně Jirka Kobza, tomuhle tomu tématu a Radek Vích, takže určitě tu informaci budou mít oni, a kdyby to mělo být něco většího, že by to snad někdo navrhl do sněmovny, protože to je samozřejmě na hlasování ve sněmovně změna státní svátku. Ještě příští rok to má zůstat stejný. Tak to samozřejmě budeme vědět přes tihu a samozřejmě budeme se k tomu vyjádříme. A no, jak se otáčí historie, ohlivá historie. No jasně, jako to je... Je to prostě špatně, jo, protože třeba... Znova říkám, já nejsem proruský. Jo? Tady vždycky nám to, schválně nám to podsouvá politická konkurence a prostě prohladí novináři, protože už neví, co by na SPD našli. Nikdy našli nic na SPD ani na Okamuru, tak se snaží pomluvit nějak nás, že jo? Já ani nemám dotace, ani jsem nikdy nebyl za nic souzený, ani obviněný, nic prostě na mě není, tak se snaží špinit a pomluvat, co můžou. Přitom jsem, a nikdy jsem ale nikomu nic neudělal, právě proto na mě nic nemají, že jo? Ale prostě nejsem pro ruský, já jsem pro český prostě, nejsem ani pro americký, ani pro bruselský, ani pro ukrajinský, prostě pro český. Ale prostě není možný překrucovat fakta, protože díky komu jsme byli osvobozeni od nacismu, tak byla bezesporu Rudá armáda, to všichni víme. Ti vojáci Rudé armády ani nevěděli, že existoval nějaký Putin, nebo že bude existovat nějaký Brežněv, nebo ani nevěděli, jestli bude 68., jestli bude nějaký 68., to prostě, jak se to dneska míchá, to je neuvěřitelný, ale bezesporu si myslím, že tenkrát, byť jsem té době nežil, slyšel jsem to jenom od babičky a od dědečka svýho,
že bezesporu lidi byli rádi, že skončil nacistický teror. Ano. Jo, takže moje babička s dědečkem, samozřejmě to byl ročník 1912, jo, jako narození, tak samozřejmě si vzpomínám, jak neměli na Němce dobrého slova, protože měli strašně špatné zkušenosti a byli rádi, že, že ta doba Hitlera skončila. Takže jako si myslím, že to bylo dobře, že nás takhle někdo osvobodil, ale prostě jako neměli bychom ty fakta zapomínat, že to nemá ani společnost s Putinem, ani... Ne, to jsou historická fakta. To jsou prostě historická fakta a prostě tak to prostě je, taková historie byla, tak bychom se měli učit historii taková, jako byla. No a prostě komentovat to pravdivě a udělat si na základě toho prostě samozřejmě se poučit do budoucnosti. Tak to bylo dnešní povídání ve studiu Beta Svobodného rádia s Tomem Okamurou. Tomio, děkuju moc, že jsi si na nás udělal čas. A já jenom upozorňuji, že zítra to bude pořad úplně z jiného ranku. Budou tady biskupové z byzantského patriarchátu, biskup Metoděj a biskup Timotej. A budeme se bavit o poměrně závažném božím přikázání, a to je šesté boží přikázání, které zní nezesmilníš. Takže vy, kdo chcete trošičku duchovna, trošičku, ale i pragmatismu, tak zítra o 19 hodin na studiu Beta Svobodného rádia. Ode mne to je všechno, přeju krásnou dobrou noc. Přeju taky krásnou dobrou noc, bylo to moc příjemné vysílání a povídání s vámi z posluchači Svobodného rádia a těším se na příště. Já taky.